Svobodné rádio uvádí převzatý pořad. Tak, už jsme tady skoro všichni, budeme pokračovat. A první na seznamu naší druhé části, to znamená nepolitických panelistů, je pan profesor Jan Jirák, vedoucí katedry mediálních studií Metropolitní univerzity. Panu profesorovi jsem tak trochu určila téma já. Nazvala jsem ho, jak vidíte na prezentaci za mnou, Svoboda slova v médiích. Nicméně možná bude všechno jinak, vidíte. Pane profesore, 10 minut je vašich, máte minimálně v této místnosti svobodu projevu i po projevu, tak prosím, cokoliv, co tady padne, všechno je dovoleno. Dobře, děkuji za pozvání a děkuji za slovo. Z té poznámky jsem pochopil, že mě zavřou za dveřma. Snad se mi podaří proklouznout. Dámy a pánové, já nebudu zvědět. Paní senátorko, prosím, ohlasité zvonění. Jo, abych se zastaral. Dámy a pánové, já vím, že jsem, takhle, já jsem ve svízelné situaci. Dostal jsem za úkol promluvit o médiích a svobodě projevu, ale fakticky od rána mluví všichni řečníci o svobodě projevu a médiích. Já si celou dobu tady ten svůj projev proškrtávám a přepisuju a už vlastně nevím, co mi z něj zbylo. Tak kdybych se někdy jevil trošku nesoudržný, tak je to tím, že to před sebou rekonstruuju. Začnu banální poznámkou. Je zajímavé, že my fakticky automaticky asociujeme svobodu projevu s médií. Rozumí se tedy s masovými médií. Přitom by bylo naprosto logické bavit se o svobodě projevu nikoli v souvislosti s masovými médii, ale třeba v souvislosti se školou, vzdělání. Když se podíváte na celou řadu významných uměleckých děl, tak fakticky v prostředí školním řeší svobodu projevu. Když si jenom vezmete filmy typu, já nevím, Kdo se je vítr, se Spencerem Tracym, bylo něco ze světa, Od nás vyšší princip je fakt, Krejčíkův je fakticky o svobodě projevu. To za obrovskou cenu člověk musí říct to, co si myslí. Takže bychom to asi mohli hrát jinde, na jiném příkladě, ale zdá se, že právě v souvislosti s médií to významně prožíváme asi zřejmě víc než tu školu. Ono je to pravděpodobně dvěma okolnostmi. Ta média, tisk, posléze rozhlas a posléze televize jsou vlastně klíčovými nástroji komunikace na úrovni celé společnosti. Společnost nemá a neměla jak oslovit všechny. Teprve s nástupem tisku a pak s rozhlasem, televizí, částečně s kinematografií se tahle možnost utvořila. No a možnost oslovovat všechny je lákavá věc, je lákavý nástroj k posunu k tomu, nebudu lidi jenom oslovovat, ale budu je ovlivňovat. A obrana před tím ovlivňováním je vlastně to, co se vepsalo do historie vztahu svobody projevu a médií jako základní kámen. My fakticky vnímáme svobodu projevu především jako svobodu médií. Když se podíváte na takové ty významné předěly politického charakteru, zpravidla se v nich objevuje téměř bez výjimky. Je požadavek na to, že mají být nějaká svobodná média, nezávislá média, média neřízená státem, nekontrolovaná státem a podobně. Tenhle požadavek se objevuje. Přitom, co to vlastně znamená historicky za to, co to je ta svoboda projevu, se výrazně mění. Asi stojí za to připomenout, že svého času byla svoboda projevu právo psát česky. Naši obrozenci za to se brali
v první polovině 19. století vší silou. Takže nějaký požadavek jazykové svobody. Významný je požadavek obsahový. Psát o čemkoliv. Psát o tom pravdivě. To je jiné pojetí, ale zase velmi podobné. No a konečně, a to myslím, že se tady nejvíc točilo v té dopolední části, za svobodu projevu bývá často považováno právo psát podle své víry, tedy psát podle svých názorů a svého přesvědčení. Ať už budeme mluvit o jazyce, o obsahu, o přesvědčení, to, co mají všechny ty přístupy společné, je to, že je potřeba si vybojovat nějaký prostor pro sebevyjádření. Dokonce bych asi měl říct vybojovávat. Já si myslím, že diskuse jako je tato jsou fakticky není jenom diskuse, ale je to snaha nějak ten prostor vyšlapat. Proč je to důležité? Voltérovi se přisuzuje takový výrok, který on údajně nikdy neřekl. Ten výrok zní: nesouhlasím s tím, co říkáte, ale až do smrti budu hájit vaše právo to říkat. Voltérovi to přisuzuje autorka jeho biografie Evelyn Hallová. Ale tohleto nesouhlasím s vámi, ale vím, že to říkání je důležité, je podle mě klíčové a souvisí to s věcí, která tu nezazněla, souvisí to s tříbením názoru, souvisí to s tříbením argumentace. Proč je to důležité, se pokusím říct zápětí. Důležité je to podle mého soudu proto, že když paní senátorka se od síťových médií trošku distancovala, jakože o ty dneska nejde, tady s ní nemůžu souhlasit, já myslím, že o ně jde velmi výrazně. A to z jednoho prostého důvodu. Ta média masová, tisk, rozhlas, televize, ta jsou vlastně plod osvícenství a jsou nesená nějakými osvícenskými myšlenkami, racionalitou, argumentací, úctou k názoru druhého, tím voltérovským imperativem. Důležité je, že jsou, ať si to připouští nebo ne, primárně založená na víře v racionalitu. Ta média síťová je lecčem svým provozem napodobují, ale nikoli v tomhle. Síťová média jsou založená na emoci. Lajkni, hejtni. Lajkni, hejtni. Tím to končí. Žádná ze sítí, je tam nějaká výjimka, podle mě na to někdo upozorní, ale většina sociálních sítí nikdy nepoloží otázku, proč si to lajknul, proč si to hejtnul, proč si myslíš to, co si myslíš. Ale ta otázka, proč, je na tom na celém rozhodující. A v té je podle mě skrytá ta podstatná složka svobody projevu. Smět říkat svůj argument. A ta média masová, ta svým vývojem směřovala společnosti, které užívaly, směřovaly k tomu, aby se tohle dokázalo prosadit. Tedy nikoli v emoci, ale argument. To je asi důležité. Pokud jde o to, ten vztah a o to, proč tady asi sedíme, nám se pravidelně vrací představa a prožitek toho, že ta svoboda projevu se dá omezit. To omezení je možné především u těch médií, kterým říká masová, a to proto, že jsou asymetrická, že z jednoho centra se šíří nějaká sdělení ke spoustě lidí a to centrum se dá vyřadit technicky, právně, nejrůznějšími způsoby. Zase se vrátím k těm sociálním sítím, tam je to daleko obtížnější. I když se dějí cenzurní zásahy, i když se mažou příspěvky, pořád to vyřazení je velmi obtížné a to hraje podstatnou roli. Ještě abych se k tomu nepatrně vrátil,
také to, že tam síťová média jsou obtížněji zasažitelná, a to myslím, že jsou, tak to jim, to nám komplikuje uvažování o nich a o jejich případném ovládání, a to je činí velmi, velmi silnými. Tak to bylo asi jádro toho mého sdělení, které jsem vám chtěl nabídnout a které mi zbylo po všem, co tu zaznělo, totiž upozornění na rozdílnost mezi těmi tradičními masovými médii a těmi novými sociálními ve vztahu k výkonu svobody projevu, ve vztahu k projevování se, A teď bych měl pár poznámek, které se toho dotýkají a které i trošku rezonují na to, co tady zaznělo v dopoledních hodinách. Jednak tady působil a opakoval se pojem mainstream. Já myslím, že tady je spíš iluze mainstreamu, kterou produkují ta velká média. To je jedna poznámka. A druhá, a to budu končit, filozofové operují pojmem, kterému říkají různice. Různice je situace, kdy slova a obrazy jedné skupiny neznamenají pro druhou skupinu vůbec nic. A já se domnívám, že v tomhle stavu různic, vy jste tomu říkali, tedy rozpad rodiny nějaký a nesměřitelné konflikty mezi lidmi a tak. Já myslím, že to podstatné je, že žijeme ve stavu různice a že musíme přemýšlet o tom, jak spolu mluvit přes hranice té různice. Děkuju za pozornost. Děkuju vám, pane profesore. Já bych... Kdyby to šlo, tak bych vás do části diskuse pak vyzvala odpovědi na mou otázku, protože vy jste tady moc hezky řekl, vlastně jste si dovolil se mnou nesouhlasit. Prosím, nesouhlaste se mnou a s každým, to platí pro všechny diskutující, nic není horšího než nuda stejného názoru kolem stolu a nic se nemoderuje líp než odlišné názory. Ale vy jste tady řekl, že... bychom měli mít právo říkat svoje argumenty. Mě by moc zajímalo, jestli ještě máme právo říkat svoje názory bez argumentů. Protože někdy argumenty máme a někdy nemáme. A zda vůbec je dneska možné, abychom řekli, já to nechci a neargumentovali. A mám proto opodstatnění ze včerejšího Twitteru, kde kdo si úplně, řekněme, bez emocí hodil do placu manželství pro všechny a řekl, já jsem pro manželství pro všechny, řekněte mi úplně vážně, seriózně, bez urážek, proč vy nejste? Chci slyšet ty druhé názory. To je přesně ta debata, po které voláme. A musím říct, že hodně dlouho celá ta řada 300 nebo kolika komentářů byla velmi racionální, že tam různí lidi z jedné a druhé strany opravdu racionálně argumentovali a někteří říkali, já nepotřebuji mít argumenty, já to jenom nechci. Ale pak dostali, nemáš argument, nemáš co vyjádřit názor. A to si myslím, že se dostáváme na cestí, protože... ne vždycky je třeba ten argument mít. Podle mého ten, kdo chce změnu, ten musí argumentovat a přesvědčit ty ostatní k tomu, aby k nějaké změně ve společnosti a na legislativní úrovni k odsouhlasení došlo. A když někomu vyhovuje současný stav, tak přece stačí říct, ne, já nechci tu změnu. A dneska to v řadě případů vypadá, že jsme tlačeni do toho, že musíme se všemi změnami souhlasit. A když nesouhlasíme, tak to musíme vyargumentovat. Moje nové téma, co jsem vstoupila do Senátu, nečekla jsem to, nechtěla jsem to, vedle rodiny se stal klima. A když napíšu článek, tak dostanu po čumáku nebo po prstech, protože nejsem odborník, jako kdyby politici nemohli psát o čemkoliv, jako kdyby mohli geologové psát jenom o geologii, učitelé jenom o učitelství. A
Když náhodou řeknu, já jsem si mezi tím už něco o tom přečetla, mám nějaké konzultanty, mám nějaké podklady, tak dostanu, že jsem to neodzdrojovala. Jako kdyby nejsou-li tam zdroje, tak je to špatně. A třetí verze, přidám zdroje a jsou to ty špatné zdroje. Vybrala jsem si ty špatné a neberu ty, které zastávají jiný názor. Čímž je ale možno potopit úplně jakoukoliv diskusi. Tak nechám pana profesora přemýšlet a předám slovo panu docentu Zdeňku Koudelkovi, vysokoškolskému pedagogovi, a když jsme tady odhalili, kdo si s kým tyká, tak Zdeňku, předávám ti slovo. Tvé téma zní právní aspekty vypnutí webu v únoru roku 2022. Jinak dodám, že vlastně doba, kdy se známe, je pradávna ještě z doby Justiční akademie, kdy jsi byl v radě Justiční akademie. Takže to, že se tady oklikou vracíme pořád zpátky k té pedagogice a ke školství a k výchově mladých, možná má nějaký další smysl. Zdeňku, máš slovo. Děkuji za představení, za uvítání. Já jsem si připravil téma, které souvisí s tím vypnutím webu minulý rok, ale především také s tím, že v té věci rozhodoval rozsudkem Nejvyšší správní soud. Ten Nejvyšší správní soud to rozhodl v lednu a potvrdil předchozí rozsudek Městského soudu v Praze a oba soudy odmítly žalobu proti Vojenskému zpravodajství, které doporučilo zablokování některých vládě nepohodlných webů. Důvodů pro odmítnutí bylo více. Za zásadní z toho ústavního pohledu považuji, že soudy odmítly žalobu, protože Vojenské zpravodajství zablokování webu jen doporučilo, což soudy zhodnotili jako nezávazný podnět, nikoli závazný pokyn, přestože se u nás podle Listiny základních práv a svobod cenzura nepřipouští. I když odpůrce toho cenzurního zásahu proti těm vládě nepohodlným webům ty rozsudky nepotěšily, na všem špatném lze najít něco dobrého. Pozitivní je, že vyloučením odpovědnosti Vojenského zpravodajství a ministerstva obrany zůstává Černý Petr zcela na Združení CZNIC a mobilních operátorech, kteří vypnutí webu provedli. Nesou právní a z toho plynoucí finanční odpovědnost za způsobenou škodu. Ovšem, já se táži, jestli je správné, aby spoluviník toho cenzurního zásahu Vojenské zpravodajství z toho vyklouzlo. Doporučení podle soudu není pokynem, takže prý o nezákonný zásah státu nešlo. Ovšem, soudy ignorují atmosféru, která v té době panovala, kdy předseda vlády tvrdil, že jsme ve válce, byť válka naším státem vyhlášena nebyla. V této atmosféře si mohl adresát toho doporučení, v podstatě soukromý subjekt, mohl vyložit to doporučení vojenské složky navíc jako mocenský pokyn. Ústava stanoví, že státní moc lze vykonávat jen na základě zákona. Tento princip se vztahuje na celou činnost státu při výkonu státní moci. Stát nemůže činit, co chce, ale jen to, co mu zákon výslovně umožňuje. A podle mě se tento princip nevztahuje jenom tehdy, když stát vydává nějaké správní rozhodnutí nebo aktivně zasahuje do něčích práv, ale prostě pro celou činnost státních orgánů jako takových, to znamená i na metodické pokyny, i na doporučení. Je-li zakázán cíl, je zakázána i cesta k tomuto cíli. Je-li zakázána cenzura, nemůže ji stát podle mě doporučovat. Konec konců, když to přirovnám k jinému ústavně zakotvenému právu na život a zákazu trestu smrti, pakliže stát nemůže rozhodnout o popravě, nemůže o smrt člověka požádat či doporučit nějaké společnosti vraždy SRO. Stát, který má ústavně zakázanou cenzuru, nemůže tedy cenzurní zásah ani doporučit. A přesto tak Vojenské zpravodajství učinilo a správní soudnictví nezasáhl. A co kdyby tedy to Vojenské zpravodajství doporučilo zabití člověka, řekl by Nejvyšší správní soud, to nás nezajímá, to bylo jenom doporučení. Ale může něco takového stát doporučit? Když by Vojenské zpravodajství požádalo dodavatele elektřiny, aby vládě nepohodlné reptily odpojili od elektřiny, i to by správní soudnictví pokrylo tím, že žalobu odmítlo s tím, že jde jenom nějakou žádost či doporučení, ale nikoliv o rozhodnutí.
Přitom v jiných oblastech je postihována i nezákonná činnost státu, která také nemá charakter rozhodnutí či přímého zásahu proti jednotlivci. Například může sloužit nezákonné shromažďování osobních údajů či jejich nezákonné sdílení a nakládání s nimi, což se vnímá jako porušení ústavního práva na soukromý život. To také přece není činnost státu ve formě rozhodnutí a postižená osoba o něm ani nemusí vědět. Přesto je shromažďování informací státem regulováno a nezákonné je postihováno, včetně nezákonného užívání a šíření, byť jinak zákonně získaných informací. To jsou ty různé nedůvodné lustrace, kdy si třeba někdo lustruje, jestli proběhlo trestní řízení proti někomu a získává informace z databází, kterými třeba disponuje státní zastupitelství nebo soudy. Takovéto jednání je postihováno dokonce jako trestný čin. Máme trestný čin zneužívání pravomoci úřední osoby, která by případně prováděla tyto neoprávněné lustrace a aktivně proti tomu stát vystupuje. Přestože také při něm vlastně stát nevydává žádné individuální právní akty ve formě rozhodnutí. Tím více udivuje, že nezákonné jednání státu v oblasti získávání informací, které také nemá charakter rozhodnutí, je postihováno dokonce trestně, a v jiné oblasti základních práv, to má svobodné šíření informací, tak nad tím soudy přimhouří oči, že to vlastně nezajímá. Jako kdyby se nám tady v těch ústavních právech vytvářely dvě kategorie. Přitom ovšem listina takové kategorie nevytváří. Kategorie, kdy i činnost státu, která nemá charakter rozhodnutí, například neoprávněné nakládání s osobními údaji, bude postihováno, a v jiné oblasti základních lidských práv se budeme soustředit jenom na to, kdy stát vydává rozhodnutí a co dělá mimo rozhodnutí, jak by soudy nezajímal. Dovolí mu to. Přestože i tam platí to, že stát by měl dělat jenom to, co mu výslovně zákon umožňuje. Vypnutí vládě nepodolných webů byl nezákonný zásah na doporučení státu porušující ústavní zákaz cenzury. Navíc šlo o zásah vojenské složky do vnitřních poměrů ve státě, když vojsko je primárně určeno k obraně země proti vnějšímu nepříteli, ne k omezování svobod a práv občanů uvnitř státu. Jde o nebezpečný zásah ozbrojené složky do politického života ve státě, který by snad nepřekvapil v Jižní Americe, ale ve střední Evropě rozhodně nebyl zvyklostí. Projde-li vojenskému zpravodajství a ministerstvu obrany takové zneužívání ozbrojené moci ve vnitřní politice státu bude se opakovat. Podíváme-li se do historie, pak by zřejmě nejvyššímu správnímu soudu, nebo že by nejvyšší správní soud zřejmě zasáhl tehdy, pokud by ministerstvo vnitra ve Vídni nařídilo odvoz Karla Havlíčka a Borovského do Brixenu. Pokud by ovšem toto vídeňské ministerstvo ten odvoz do Brixenu jenom doporučilo nějaké bezpečnostní agentuře či nějakému jinému subjektu, tak by nejvyšší správní soud nezasáhl a řekl, že ho to nezajímá, že to bylo jenom doporučení. To je ovšem rezignace na účinnou soudní ochranu a funkci správního soudnictví právě jako hradby proti zneužívání vládní moci. Soud posvětil cestu, jak formou doporučení mocenského aparátu skrze soukromé společnosti zasáhnout proti vládě nepohodlný. Děkuji za pozornost. Děkuji za to vystoupení. Já jsem, když jsem se připravovala na ten dnešní seminář, tak jsem si říkala, k čemu asi tak kdo z vás bude hovořit. A našla jsem si článek pana doktora Tomáše Sokola, pana profesora Vladimíra Smejkala, který shodou okolností vyhrál cenu minulý týden v Brně při vyhlášení právníka roku jako nejúspěšnější právnický odborný článek, který vyšel v Biltenu advokacie. A ten článek se právě taky týká, rozebírá všechny právní záludnosti z nepřístupňování webu, nesnad z hlediska ústavně právního, ale z pohledu náhrady škody. A musím říct, že to, k čemu mí kolegové dospěli, vlastně odpovídá tomu té soudní judikatuře, o které mluvil Zdeněk, který mimochodem léta působil na nejvyšším státním zastupitelství, takže o tom, co dělá státní zastupitelství, kde co ví. Tak páni kolegové, jenom vám přečtu pár vět ze závěru toho článku.
kolegové docházejí k závěru, že odpovědnost CZNIC je NIC je zřetelně limitovaná a největší problém by byl při žalobě, kterou by podávaly weby, vypnuté weby na náhradu škody nebo újmy. Újmu by totiž musel prokazovat ten, kdo o sobě tvrdí, že mu byla způsobena v důsledku znepřístupnění jeho webu. Sporné by bylo, zda by vůbec taková osoba, takový subjekt, byla schopna prokázat, že znepřístupnění způsobilo újmu na přirozených právech. To se asi nadechneme všichni, protože si řekneme, je to jasné, že nějakou újmu jim to způsobilo. Protiprávnost jednání by musel požadovat ten, kdo by tvrdil, že mu vznikla. Což by, docházejí kolegové k závěru, by byl velmi obtížně prosaditelný nárok. A jednou věcí je totiž to, zda státní moc o něco žádá, nebo o co prosí. A jinou to, zda adresát žádosti vyhoví. Ten nebezpečný precedens, který tady zmínil Zdeněk, ten je vlastně úplně děsivý v tom, že naráží na mezeru v právu, to my právníci moc nemáme rádi ten pojem, že by tady mezera v právu byla, ale na velký otazník neprobádané oblasti, že totiž vláda by mohla, a teď si vemte, že jakákoliv vláda, by mohla požádat, někdo by jí vyhověl, odpovědnost by nikdo nenesl a újma a titul k náhradě škody by žádný nevznikl. Což je tedy děsivé. A dalším vystupujícím je vysokoškolský pedagog pan doktor Ondřej Dostal. Jehož téma zní dezinformace a svoboda slova obecně a judikatuře Evropského soudu pro lidská práva. Pane doktore, prosím. Vážená paní senátorko, dámy a pánové, děkuji za uspořádání tohoto semináře, děkuji vám. Rád bych touto cestou poděkoval i panu senátoru Goláňovi, že neváhal nákladů a zpracoval na mě kárdový posudek v pořadí již druhý, po té, co ten předchozí zpracovala Pirátská strana, aby byly totožné v tom, že jsem odpůrcem covidových opatření. Možná pokud bychom měli systém jedné politické strany a nějakou centrální databázi kádrových posudků, tak by se zpracovávaly pouze jednou a došlo by k úspoře veřejných prostředků. Nicméně, to, o čem chci hovořit, to je něco, co viselo v mém pokoji po tom, co jsem studoval na americkém středozápadě. Jsem měl krásný plakát Censorship is an American, cenzura je neamerická. Já dnes budu mluvit o tom, že podle Evropského soudu pro lidská práva je cenzura i neevropská a potažmo je cenzura i nečeská, neboť jsme stále právní stát vázaný mimo jiné i tím, co říká jak úmluva, tak soud, který ji interpretuje. Případ, který jsem si dnes připravil, je případ již starší, Perinček proti Švýcarsku, poprosím další slide, který je velice zajímavý. Prosím, celý dnešek si uvědomme, že nemluvím o žádných aktuálních otázkách, že mluvím o genocidě, která se odehrála mezi Turky a Armény za první světové války. Byť možná některé podobnosti vysledujeme. Pan Doğu Perinček, poměrně významný turecký politik, se na semináři ve Švýcarsku několikrát vyjádřil, že arménská genocida mezi lety 1915 a 1918 se nekonala. S tím, že to, co tento pán říkal, bylo, že se jedná o mezinárodní lež vynucovanou západními mocnostmi, že imperialisté podnítili arménskou menšinu žijící na území Osmanské říše k násilnostem proti tamním muslimům, kterým nezbylo, než vznikla nepokoje potlačit rovněž s použitím síly, že masakru civilního obyvatelstva se v rámci bojů dopustili obě znesvážné strany, nelze však označit za genocidu touze toliko počínání jedné z nich a že došlo k masivním přesunům arménského obyvatelstva z území poblíž ruských hranic je pravda, ale tyto přesuny nebyly vedeny genocidou, ale mělo se jednat o formu ochrany poskytnout arménské komunitě, na jejímž tradičním území probíhal ozbrojený konflikt mezi Osmanskou a Ruskou říší. Já říkám, záležitost 100 let stará, žádným způsobem aktuální. Proti tomu okamžitě přišlo trestní oznámení ze strany Arménů žijících ve Švýcarsku s tím, že tvrdili, že je to urážka a popírání trestní čin popírání genocidy ve švýcarském pojetí. V roce 2007 soud v Lausanne postihnul pana Perinčeka za trestný čin rasové diskriminace, uložil mu peněžitý trest, což bylo potvrzeno i soudem odvolacím. Nicméně pan stěžovatel uspěl, a to hned dvakrát u Evropského soudu pro lidská
práva, kdy bylo konstatováno, že odsouzením stěžovatele za veřejné pronesení výroků zpochybňujících existenci tzv. Arménské genocidy došlo k porušení jeho práva na svobodu projevu zaručeného článkem 10 úmluvy, což bylo potvrzeno i Velkým senátem Evropského soudu pro lidská práva. Tolik tedy stručný závěr a teď se do toho pojďme podívat trošičku podrobněji. Z názoru Velkého senátu Evropského soudu rozhodně vyplývá, že nehodnotili pravdivost či nepravdivost tvrzení toho Perinčeka, toho stěžovatele. Jedná se o judikát o svobodě projevu, ne o hodnocení válečných dějů mezi lety 15 a 18, neboť soud naznal, že mu nepřísluší podávat závazný výklad dějných událostí, tedy činit závěry o tom, jestli ty masakry skutečně byly nebo nebyly genocidou. Jedná se skutečně o záležitost svobody projevu a jejich mezí. Článku 17 úmluvy, což je zákaz zneužití práv, soud konstatoval, že o zneužití svobody projevu jde tehdy, jestliže jsou předmětné výroky vedeny úmyslem dosáhnout cílů neslužitelných s hodnotami chráněných úmluvou, tedy například výzvy k páchání rasově motivovaného násilí a nenávisti. Trestně právní postih, byť zde jenom ve formě pokuty, tuším 4000 švýcarských franků, představuje zásah do svobody projevu. Má-li být takový zásah slučitelný s úmluvou, musí být stanoven zákonem, a to předvídatelně, sledovat legitimní cíl a být k dosažení těchto cílů nezbytný v demokratické společnosti. Pojďme se podívat, jak s tím dále soud pracoval. Pokud jde o tu legitimitu zásahu, pokud jde o předcházení nepokojům a ochranu práv a svobod jiných, zde nebylo shledáno, že by veřejná prohlášení pana Perinčeka daného obsahu způsobilo ve švýcarské společnosti jakékoliv nepokoje. Konec konců jednalo se o veskrze záležitost cizinců. Nicméně soud konstatoval ohledně ochrany práv a svobod jiných, že legitimní cíl ochrany důstojnosti zemřelých a předvyšších obětí předmětných událostí, tedy Arménů, zde mohl být dopad do cítění a důstojnosti všech žijících příslušníků arménského národa jako potomků přímých obětí je legitimním předmětem ochrany. Byl však ten zásah v podobě trestu přiměřený? Zde musí být prokázáno, že je takový zásah nezbytný v demokratické společnosti, že zde existuje naléhavá společenská potřeba reagovat na výroky prostředky trestního práva, která je silnější než to úmluvou též chráněné právo na svobodu projevu. Čili se nám tady střetávají dvě hodnoty s tím, že soud je vážil podle kritérií povahy těch vyjádření z pana stěžovatele zeměpisného, kulturního, času, historického hlediska, rozsahu, ve kterém se dotýkaly práv arménské komunity, toho, jak to vidí další členské státy, co bylo Švýcarsko povinno a také, jak to vnitrostátní soudy odůvodnily. Pokud jde o přiměřenost, Evropský soudní dvůr k tomu přistoupil tak, že konstatoval, že zesílenou ochranu vyžadují věci týkající se věcí obecného zájmu, svobody projevu, zatímco projevy podněcující k nenávisti či jiným formám netolerance nepožívají ochrany tohoto ustanovení článku 10 vůbec. To znamená, kdo by vyzýval k násilí nebo ke xenofobii, není chráněn tou svobodou projevu. Kdo však mluví o věcech, které se týkají věcí obecného zájmu, ten takto chráněn je. S tím, že projevy hodnotící historické události se dle soudu zpravidla otázek obecného zájmu dotýkají. Stěžovatel, ten pan Perinček, předmětné výroky pronesl z pozice politika, u nějž je dle soudu na místě tolerovat jistou míru zvylčování a zkreslení faktů. Přičemž politický projev, který tvoří samotné jádro svobody projevu a požívá tedy zvýšené ochrany, není-li překročena hranice, kdy již podněcuje k násilí či nenávisti, může zahrnovat i výroky kontroverzní a urážlivé. Soud nezhledal, že by výroky toho stěžovatele vyzývaly k násilí či toleranci, nebylo z toho cílené nebo viditelné pohrdání oběťmi té arménské tragédie, kdy naopak ten pan Perinček obě strany konfliktu označoval za oběti. Čili pokud se soud ptal sám sebe, zda byla dotčena práva příslušníků arménského etnika, tak dle soudu nemohly být ty dané výroky pociťovány jako natolik urážlivé, aby vyžadovaly trestně právní postih, neboť ve svém jádru nesměřovaly proti Arménům, ale proti imperialistům, jimž autor přičítal odpovědnost za eskalaci násilí mezi Armény a Turky a muslimy. Opět upozorňuji, mluvím o záležitosti 100 let staré, nikoliv aktuální. Na to bychom to museli teprve aplikovat. Zde ten pan Perinček nespochybňoval historický fakt, že došlo na obou stranách masakrům, jen odmítal označování činů jedné ze znesvářených stran za genocidu.
Soud provedl i takové komparativní šetření, kde shledal, že třeba Dánsko, Finsko, Británie, Španělsko či Švédsko popírání genocidy vůbec nekriminalizovali. Belgie, Francie, Nizozemsko, Rumunsko postihovali toliko popírání holokaustu. Česká republika a Polsko tehdy stavěly mimo zákon popírání zločinů nacistických, ale i komunistických, s tím, že další státy, mimo jiné i Švýcarsko, kriminalizovali popírání všech událostí, které lze podřadit pod pojem genocidy. S tím, že Švýcarsko bylo tedy svým způsobem hodně na té straně, která tu svobodu projevu vidí jako méně důležitou a ty jiné zájmy jako důležitější. Soud konstatoval, že v tomto případě nepřevýšila ta potřeba chránit jakýkoliv veřejný zájem nad jakkoliv kritizovatelnými výroky svobodou projevu toho pana Prinčeka, toho autora těch výroků. Docela zajímavé je i stanovisko menšinových soudců, kteří nesouhlasili s uplatněním zeměpisného a historického hlediska, které je podle nich neslučitelné s univerzální povahou lidských práv. Podle nich důsledkem takových úvah dovedených ad absurdum by bylo například to, že je na starém kontinentě chráněno svobodou projevu popírání rwandské nebo kambodžské genocidy. Což je hrozně zajímavé v tom kontextu, kdy se hovoří o tom, jestli genocida ve válce X je jaksi trestuhodnější, nebo její popírání nebo diskuze o ní, než genocidy ve státech Y nebo Z. Soudci též odmítli časové hledisko, ti menšinový, nutno říct, neboť vytváří otázku, zda jednou bude OK i popírání holokaustu a stane se slučitelným s úmluvou. Čili velice zajímavé úvahy, byť disentní. Závěrem mého projevu se pojďme podívat, a teď už opouštím přímou citaci toho, co říkal Evropský soudní dvůr a soud pro lidská práva, a říkám názory své, kdy krize trestně právnímu hledisku si kladu otázku, zda je žádoucí, aby trestní právo bylo politizováno, nebo zda má zůstat pouze tím, čemu se říká ultima ratio, tím krajním prostředkem, když cokoliv jiného, například politická soutěž, není dostačující a skutečně se jedná o nutnost trestat. Dle mého názoru ta politizace trestního práva na místě ve věcech týkajících se svobody projevu úplně není. Zajímavou otázkou je, zda zde platí zásada padni komu padni, a to zejména ve vztahu k symbolům, ať už jde o ty či ony. Stejně tak je otázkou, co vše je šířením poplašné zprávy, teď už se dostávám do jiných trestných činů, zase referuji ke covidovému období, případně zda osvobodí někoho to, pokud se ty zprávy následně ukážou jako pravdivé. Docela zajímavá je otázka trestných činů pomluvy, se kterými se setkáváme, ale nejsou bohužel postihovány. Dle mého názoru je nutné říci, že cenzurou může být, byť ne trestně právně, ale politicky, i cenzura nepřijímá, čili deplatforming nebo cancel culture. Za dezinformaci dle mého názoru nemůže být označováno prezentování oficiálních statistik státu, viz COVID. K mediální debatě to si nechám pro debatu s lepšími experty, zda veřejnoprávní média mají či nemají povinnost informovat rovně. A otázkou je i role nestátních aktérů. Místo rozloučení, protože už zazvonilo, tak malé upozornění. Vyloučíme-li relevantní menšinu občanů nebo dokonce většinu za jejich názor z demokratické debaty i ze všech institucí, trestáme-li je a dehonestujeme za jejich názory, pak hrozí, že se skutečně stanou antiinstitucionálními, antisystémovými, nebudou věřit v demokracii, elity a v média, které se jich zřekly, a co pak další následky jsou nevyhnutelné jako utržená lavina. I proto děkuji za seminář, který byl uspořádán, a děkuji vám všem za pozornost. Díky. Pane doktore, děkuji za ten váš příspěvek. Zjevně se ukazuje, že semináře jsou riskantním prostředím a že za projevy na nich pronesené může být kdekdo za kde co popotahován. Byť k nám politikům můžeme být vlídně přijímat ten rozsudek SLP, když SLP říká, že politici si mohou dovolit jistou míru zjednodušení, zveličování, nadsázky a podobně. Dneska se měla dostavit taky paní doktorka Eva Dundáčková, bývalá poslankyně za ODS, se kterou jsem projednávala, že by pronesla krátký příspěvek. Ona tady dneska není, tak dodá ten příspěvek do sborníku. Nicméně měla shrnout právní nástroje, které v současné době právo má a kterými dokáže trestat pomluvu, lži, dezinformace a podobně.
Tak já tady jenom, jako kdybych věděla, že se nebude moci dostavit, tak jenom tady zhrnu, že máme paragraf 402 a 403 trestního zákoníku, který trestá apartheid a diskriminaci skupiny lidí. Pak paragraf 405 trestního zákoníku, popírání, zpochybňování, schvalování a ospravedlňování genocidia. Pak máme tiskový zákon, přestupkový zákon a občanskoprávní normy, které umožňují žádat o odstranění dehonestujících a nepravdivých komentářů a informací a náhradu škody nebo zadosti učinění. Otázka samozřejmě zní zase pro nás politiky ve sněmovně i v senátě, jestli potřebujeme nějaké další nástroje, anebo stačí uplatňování těch, které máme. Jak jsme teď slyšeli u trestného činu pomluvy, se jenom řada, nebo se toto ustanovení nevyužívá a je otázka, proč se nevyužívá. Na druhou stranu, jako praktikující advokát, musím říct, že ta náprava, která vzniká tou pomluvou, je vlastně neodstranitelná trestním stíháním, to je jenom sekec pro toho, kdo se jí dopustil, a omluva zveřejněná za mnoho let někde na poslední stránce denního tisku, ta samozřejmě nesmaže ten zápach, o kterém mluvil pan senátor Čunek. Tak nyní přejdeme k dalšímu diskutujícímu, a to je pan doktor Vlastimil Veselý ze Společnosti pro obranu svobody projevu. A vy jste si vybral, pane doktore, téma svoboda projevu v éře digitálních platform jako hlavních veřejných form v současnosti. Dobrý den, děkuji za slovo. My jsme s kolegou Vávrou a dalšími už měli možnost na toto téma mluvit několikrát ve sněmovně. Dneska je to poprvé na půdě Senátu a za to děkujeme, paní senátorko, vážíme si toho. Já si dovolím na úvod si ještě pozastavit nad tím, že tomuto semináři byla odňata původně udělená záštita a že vůbec můžeme být rádi, že se tady dneska můžeme společně setkat. A to pro údajnou nevyváženost nás přednášejících. Mě to velmi překvapilo, protože naše kolegyně Gabriela Sedláčková se tady v listopadu zúčastnila jiného semináře v Senátu na téma hate speech, šíření nenávisti, kde všichni přednášející mluvili ve prospěch omezení svobody slova pod záminkou velmi gumového pojmu nenávisti. A nepozvali si ani jednoho speakera, který by se stavěl proti tomu na obranu svobody slova. Tolik tedy k vyváženosti. To kádrování speakerů, které se postupně ujalo na některých západních univerzitách, ten takzvaný deplatforming, kdy se vlastně ruší přednášky ctihodných profesorů, konzervativních intelektuálů, nebo třeba populárních spisovatelů, jako je autorka knih o Harry Potterovi, J.K. Rowlingová. Mimochodem pro ty, kteří neví, z jakého důvodu se vůči ní vedla ta nenávistná kampaň, tak je to kvůli jejím názorům, že osobám, které mohou rodit děti, se říká ženy, a že by s nimi ve sportovních soutěžích neměli soutěžit muži, kteří se v daný den cítí jako ženy. A tím se dostáváme k jádru mého vstupu, a to je digitálním platformám, myslím tím sociální sítě jako Facebook, Twitter, YouTube, Instagram, ale třeba taky populární vyhledávač Google, který také provádí určitou formu cenzury, a to je manipulace výsledků vyhledávání. Tyto platformy nyní hrají roli hlavních veřejných fór současnosti, tím se si obracím k tomu titulku, a tam se vlastně dneska odehrávají klíčové veřejné debaty a klíčové politické kampaně. Pokud tomu není tak ještě u nás, tak ve Spojených státech, v Velké Británii a v čím dál tím více zemích, to už tak je, a připravme se na to, že to u nás rozhodně také nastane. Za poslední léta jsou to už tisíce českých občanů, kteří jsou v naší zemi cenzurováni na digitálních platformách za naprosto legitimní názory. Například na počet pohlaví, důvody klimatických změn,
opatření týkající se masové ilegální migrace nebo přicházející energetické chudoby. Ostatně o tom vypovídá i to kádrování přednášejících na našem semináři. Sympatie k prezidentu Klausovi, odmítání korespondenčního hlasování, kritika současného směřování EU nebo nezákonná blokace internetových domén. To jsem řekl pár příkladů, které na mě byly vytaženy. To jsou podle mě příklady naprosto legitimních názorů, které zastává, troufám si říct, většina české populace. Pokud to má posloužit k diskreditaci přednášejících na jakémkoliv semináři, svědčí to o návratu kádrovacích praktik a snaze zužovat názorový koridor povolených názorů. A teď si krátce se teď zmíním o změnách, které proběhly v posledních zhruba 3 letech v oblasti cenzury a svobody slova na digitálních platformách ve světě nejdřív a pak v České republice. Digitální platformy získaly za poslední léta obrovskou ekonomickou moc, kterou přetavují v moc politickou. Sofistikovanými algoritmy mohou ovlivnit, komu například připomenou jít k volbám a komu doporučí daný den nějakou hezkou sportovní nebo kulturní událost. Kterému politikovi jeho příspěvky potlačí, aby se nedostali k cílovým skupinám a kterému naopak dosah rozšíří. Jsou to soukromé firmy a naši oponenti nám často říkají, že si vlastně mohou dělat, co chtějí, že jim do toho stát nemá co mluvit. To vše se radikálně změnilo v posledních měsících skandálem Twitter Files ve Spojených státech, který někteří publicisté přirovnávají k aféře Watergate. Ano, tak zásadní vliv na důvěru Američanů v média a v politiku tato kauza má. Elon Musk, nový vlastník platformy Twitter, nechal 3 prestižní novináře zveřejňovat interní komunikaci s oddělením, které mělo ve firmě na starosti mazání obsahu, blokaci profilů a tzv. Shadow banning, čili skryté omezení vašich příspěvků bez toho, abyste to jako autoři sami poznali. Teď cituji Michala Půra, známého českého novináře, který jako jeden z mála tuto kauzu popisoval. Jo, to je další taková příznačná věc, že o této kauze Twitter file se z běžných mainstreamových médií v podstatě nerozvíte. Státní orgány a tajné služby ovlivňovaly rozhodnutí jedné sociální sítě, existoval tu jasný politický proud, který se snažil škodit konzervativním politikům i lidem konzervativního smýšlení a hlavně část rozhodnutí byla přijímána naprosto bez pravidel. A právě takové cenzurní zásahy, avšak podle pravidel Evropské komise, má v EU vynucovat Digital Services Act, zákon o digitálních službách, který za nezájmu veřejnosti a našich médií schválil v létě 22 Evropský parlament. Takzvané DSA bere členským státům pravomoci regulovat digitální platformy a ty vede k tomu, aby se zabývali nejen nezákonným, což by bylo pochopitelné, ale i takzvaně škodlivým obsahem, v angličtině harmful content. DSA dává Evropské komisi pravomoc ukládat platformám pokuty až do výše 6% celosvětového obratu, pokud zjistí, že nesplňují její požadavky. A už nyní jsou signály od komisaře Bretona vůči Twitteru, který vlastně jako jediná síť se začíná chovat svobodně, necenzuruje politický obsah, tak už ten Twitter si dneska vysloužil pokárání i paní naší komisařky Jourové, že se nechová podle představ Evropské komise. Teď krátce k tomu, co se stalo v posledních 3 letech u nás v této oblasti. Tady na úvod zase řeknu, že naším zaměřením ve Společnosti pro obranu svobody projevu od začátku byla obrana svobody slova před cenzurními zásahy digitálních platform. My jsme vlastně chtěli a chceme stále pomáhat státu při regulaci těchto globálních kvazimonopolů, které diskriminují české uživatele. My jsme nepředpokládali, že bude nutné se zabývat v České republice omezováním svobody slova
přímo ze strany státu. V únoru 22 došlo na doporučení vlády a její bezpečnostní složky k blokaci více než 20 internetových domén a na ministerstvu vnitra stále pokračuje příprava legislativy, která to má posvětit, aby se už takové soudy a spory nemusely konat. To byla legislativa, která to jasně umožní. Takzvaný akční plán proti dezinformacím z roku 22 měl dokonce v plánu zavedení nového trestného činu, šíření dezinformací. To by nás opravdu přivedlo do orwellského světa, kde státní orgány určují, co je pravda. Bohužel, aktuální verze zákona, pardon, návrhu zákona o omezení šíření obsahu ohrožujícího národní bezpečnost online, to je oficiální název, definuje velmi vágně podmínky, ze kterých má být možné zablokovat web, na kterém se nachází třeba jen jeden kontroverzní článek. V takové podobě by bylo možné zákon snadno zneužít k cenzuře prakticky čehokoliv. Případy učitelky, uviděné státem za svůj výklad, vyhození bývalého velvyslance, kariérní potrestání úspěšného olympionika, snaha o zbavení funkce děkana jedné z pražských fakult a obvinění více než 80 občanů jen za názory a postoje, které zastávají, vytváří ve společnosti atmosféru strachu z nástupu cenzury, kterou mají mnozí ještě v paměti z dob normalizace. Pro naši zemi je ostudnou vizitkou, že se toho všímají již zahraniční média. Příkladem budíš nedávný článek v jednom z nejstarších světových týdeníků v britském The Spectator. Teď důležitá věc. Do budoucna musíme všichni počítat s tím, že ten boj o svobodu slova se povede nejčastěji pod záminkou dvou velmi vágně definovaných pojmů. A to je nenávist a dezinformace. Jo, nenávist proti jiné rase, genderu, sexuální orientaci a brzy možná také věku a zdravotnímu stavu, jak se snaží Evropská komise rozšířit tyto charakteristiky. A dezinformace, no tam často jde, jak to dneska už zaznělo, jen o narrativ, o interpretaci, o výklad, podle něhož probíhají snahy diskriminovat lidi s jiným názorem. Já si to dovolím celé zakončit několika větami, jestli paní senátorka mi dovolí. Nemusíme se všichni shodnout na způsobu řešení energetické krize. Můžeme mít každý i rozdílné názory na migraci, klimatické změny nebo situaci na Ukrajině. Někdo může volit levici a jiný pravici, považovat se třeba za liberála, socialistu, konzervativce. To vše je pro pluralitní demokracii přirozené a nemělo by nás to zneklidňovat. Na jedné věci bychom se však shodnout měli, pokud tedy chceme udržet demokracii a svobodnou společnost. Na něčem, co lze nazvat nejmenším společným jmenovatelem, na svobodě projevu. Jen tak totiž budeme moci zjišťovat různorodé názory ve společnosti, kriticky srovnávat argumenty pro odlišné postoje, vyhýbat se slepým uličkám a nacházet postupně ta lepší řešení. Před 33 lety jsme se zbavili cenzury. Přestali jsme se bát vyjadřovat veřejně svoje názory. Nyní nám hrozí, že se to zase vrátí. Po 3 desetiletích svobody opět cílí hlasy zapáchající starými pořádky, které chtějí umlčovat nepohodlné názory a vyhrožovat občanům za to, co si myslí. Opět se ti, kteří drží moc, snaží vzletými slovy o potřebě jednoty a boje s nenávistí či vnitřním nepřítelem zacpat nám úcta. Nedovolme jim to. Jinak nám seberou tu nejcennější svobodu, bez níž nebudeme schopni problémy a jejich možná řešení vůbec pojmenovat. Alespoň na tomto se pokusme shodnout a držet pospolu napříč různými zájmy, které přirozeně máme. A pozor, znamená to také zastavat se svobody projevu i pro ty, s nimiž v mnohem nemusíme souhlasit. Děkuji. Pane
Pane doktore, děkuji za váš příspěvek. Zase mi nasadil do hlavy řadu různých možných reakcí a souvislostí. Možná bychom měli a mohli mluvit mnohem víc a uspořádat nějaký diskusní kroužek na téma, jak mluvit o lidech a zda se omezovat ve svých veřejných projevech ve vztahu k lidem, kteří se cítí nějak dotčeni tím, o čem mluvíme. Abych zkráceně přiblížila, co mám na mysli, tak vám přečtu pár vět novináře Miloše Čermáka, který 15. srpna roku 2022 v souvislosti s dalším útokem na Salmana Raždýho za satanské verše napsal ve svém komentáři. Jestli on to se svou svobodou slova náhodou nepřehnal, jestli on si o tu reakci nekoledoval tím, že urazil Korán. A na jiném místě říká, nepochybně je pravda, že západní civilizace má v roce 2022 prostor takzvaně přijatelných názorů mnohem užší, než řekněme před 50, 40 nebo 30 lety. Dnes mnohem víc a úzkostlivě dbáme na to, abychom se nedotkli citů jiných lidí. Abychom, tak jak říkal před chvílí pan doktor, nebyli nálepkováni z nenávisti k nim. Zejména těch, kteří v minulosti čelili neférovému zacházení. Ale lze takové zákazy psát do zákona? Myslím si, že my legislativci a veřejně činné osoby musíme tím spíš bojovat za svobodu slova a ne ji omezovat tím, že budeme říkat, sem přidáme paragraf, který zakáže říkat tlustým holkám, že jsou tlusté, debilům, že jsou debilové. Černochům, že jsou černoši a jiným skupinám obyvatel. Já si jenom pamatuju, jak mě v DVTV jistá paní redaktorka tlačila ke zdi, když mi říkala, a to, co jste teď řekla, byste opravdu tváří v tvář řekla ženě znásilněné nebo týrané. Manipulace, která vás vlastně, pokud nemáte velkou záď pevně sedící na křesle, kterou já mám, tak vás přinutí k tomu, abyste cukli a abyste řekli, Ježíš, to bych vlastně neřekla a omlouvám se komukoliv, kdo by se tím mohl cítit dotčen. Tahle zpětná vazba už není politická korektnost, ta zabíjí vtip, humor, mimochodem nepřítomnost vtipu a humoru je typickým rysem novodobých cenzorů a zabíjí jakoukoliv dobrou literaturu, protože aby si spisovatelé a mimochodem i novináři dávali pozor, koho se pro Boha svatého nedotknou tou svou větou, ta cesta vede do pekla. Tak, a máme tady předposledního panelistu a tím je Daniel Vávra ze Společnosti pro obranu svobody projevu. A jinak na vysvětlenou některých kritiků v Senátě, proč máme dva zástupce z jedné instituce, tak jenom dodám, že to je jediná instituce v celé zemi, která se zabývá svobodou projevu. Takže to je odpověď, proč jsou tady dva. Pane Vávro, máte slovo. My jsme se domluvali, že byste pohovořil o praktických případech omezování svobody slova, nicméně, jak už to tak bývá, tak tady dneska panelisté mluví o kde s čem možném. Jenom protože pan Vávra se bude dívat do svých poznámek a PowerPointové prezentace, tak se nedivte, že nesedí na svém místě, ale přesunul se ke mně. Tak děkuji. Já budu mluvit o konkrétních případech ve zkušenosti, ale dostanu se k tomu možná trochu oklikovat, doufám, že to stihnu. Já jenom bych, vlastně jsem si všiml, když jsem vcházel do tohoto paláce, že to je místo, kde bylo české vládě v tomto salonku předána Mnichovská dohoda, no Mnichovský diktát, a taktéž, že to bylo ministerstvo informací po druhé světové válce, což mi přijde poměrně příznačné. Každopádně dobrý den, vážené dámy, pánové, vážená paní senátorko. Dřív, než se pustím do zmínky o konkrétních
konkrétních případech bych tedy si rád vyjasnil několik pojmů. Především, co je to cenzura. Cenzura podle Wikipedie je potlačování projevu, veřejné komunikace nebo jiných informací. Může se tak dít na základě toho, že je takový materiál považován za nevhodný, škodlivý nebo nepohodlný. Cenzuru mohou provádět vlády, soukromé instituce, což je poměrně zásadní sdělení, a další subjekty. Jiné skupiny nebo instituce mohou navrhovat cenzuru a žádat o její zavedení. Myslím, že všeho toho jsme dnes svědky. Podle Encyklopedie Britanniky je to změna nebo potlačení či zákaz projevu nebo psaní, které jsou považovány za podvratné pro obecné blaho, což je poměrně taky hezká definice a opět se zde nemluví o tom, že by to bylo výhradně doména státu. Cenzura je stará jako lidstvo samo. V roce 399 před naším letopočtem byl řecký filozof Sokrates, který vzdoroval pokusům aténského senátu státu cenzurovat jeho filozofické učení, obviněn z postranních úmyslů spojených s korumpováním aténské mládeže, což je taky něco, co dnes často slyšíme. Sokrates stanul před soudem, byl shledán vinným z narušování mysli aténské mládeže a z bezbožnosti, protože nevěřil ve státní bohy, a za trest byl odsouzen trestu smrti, který byl vykonán vypitím směsi obsahujících volehlav. Naší zemi se v jistých kruzích prosadil názor, že cenzura není, pokud ji provozuje soukromá instituce anebo korporace, přičemž je většinou zcela opomíjen fakt, že tyto tak většinou činí na nátlak státu, často skrytý, jak už říkal kolega Veselý, jak můžete vidět ku příkladu zde. Dalším jedním z nejnadužívanějších výrazů současnosti je slovo dezinformace. Jednoduchá definice říká, že dezinformace jsou nepravdivé informace záměrně šířené s cílem oklamat lidi. To zní vcelku jednoduše, jenže není. Dezinformace by se daly rozdělit totiž do několika kategorií. Tvrzení o věcech, které se staly, které se právě dějí a které se teprve stanou. A pak také na názory na něco. Někdo ku příkladu může tvrdit, že Daniel Vávra založením Společnosti pro obranu svobody projevu sleduje nějaké postranní nekalé úmysly, kterými chce napomáhat Rusku, protože miluje Vladimíra Putina, touží zde nastolit jeho hruzovládu. Poměrně dost lidí to tvrdí nebo naznačuje, jako třeba tady pan šéfredaktor. Je to zcela jasná dezinformace, protože žádné takové úmysly nemám. Nicméně, jelikož zatím nemáme přístroj na čtení myšlenek, nemohu nijak nikomu nikdy dokázat, že tomu tak skutečně není. Stejně jako nemohu prokázat, že jeden z největších bojovníků s dezinformacemi v této zemi není oportunistický podvodník a šarlatán, který spolupracuje s tajnými službami. Názory na to, co je kdo zač, jsou prostě názory a je na každém, jaký si na ně udělá názor. Dezinformace o věcech minulých. Dodnes se ku příkladu vedou poměrně velké spory o tom, kdo spáchal atentát na prezidenta Kennedyho. Všeobecná shoda nepanuje ani třeba na historickém odkazu husitství, byly to vražedníci Lapkové nebo zbožní hrdinové. Abychom nezacházeli příliš hluboko do minulosti, shoda nepanuje ani na tom, zda lockdowny, roušky a povinné očkování bylo objektivně nejlepší řešení covidové pandemie, nebo společnost je poměrně dlouho rozdělená, co se týče toho, jak by se měl řídit stát, zda je lepší kapitalismus nebo socialismus, zda je lepší nacionalismus nebo internacionalismus. Dezinformace o věcech současných. Ještě složitější je to u těchto věcí, které právě probíhají. Ku příkladu, od roku cca 2016 jsme byli svědky toho, kterak jistý Donald Trump spolupracoval s Ruskem a shodla se na tom drtivá většina médií a přesvědčila o tom takřka celý svět. Po 4 letech vyšetřování se ale ukázalo, že jádro obvinění byly dezinformace z dílny volebního štábu Hillary Clintonové a federální volební úřady dokonce udělili pokutu její prezidentské kampani a Demokratickému národnímu výboru za to, že řádně nezveřejnili peníze vynaložené na kontroverzní opoziční výzkum, který vedl k nechvalně proslulému spisu Trump Rusko. To je zpráva ze CNN, jak vidíte, kdyby mi náhodou někdo nevěřil. Kdyby to nestačilo, tak minulý týden byla zveřejněna další zpráva, tentokrát o zvláštního vyšetřovatele federálního prokurátora Johna Durhama, který měl prověřit vyšetřování Trumpa od FBI v otázce této tajné dohody s Ruskem. Durham nejenže zjistil, že žádná spolupráce Trumpa s Ruskem nikdy neexistovala, ale také, že na začátku vyšetřování neexistoval naprosto žádný důkaz, že by se taková věc někdy stala, a tedy ani žádný důvod, aby někdo něco vyšetřoval. Přesto FBI začala vyšetřovat úřadujícího prezidenta USA na základě hoaxu, stvořeného volebním štábem jeho protikandidátky.
Předtím se zase těsně před volbami v roce 2020 shodlo 50 bývalých členů informačních služeb, včetně 5 bývalých ředitelů CIA, že zpráva deníku New York Post o notebooku Huntera Bidena s naprosto skandálními informacemi je ruská dezinformace. Deníku New York Post byl na několik týdnů zablokován účet na Twitteru, sdílení článku na sociálních sítích vedlo k blokacím účtu uživatelů, včetně tehdejší tiskové mluvčí amerického prezidenta. Bez vědomí uživatelů se příspěvky na toto téma nikomu nezobrazovaly, nebo byl článek sítěmi označován jako dezinformace. Cenzura probíhala dokonce i v rámci soukromých zpráv. A pak se po volbách ukázalo, že to je pravda a všichni vyše uvedení lhali nebo neboli dezinformovali. Pokud by někdo chtěl vidět jasnější ukázku zneužití dezinformací k ovlivnění voleb, tak těžko najde lepší. 16% Bidenových voličů následně v průzkumu Media Research Center prohlásilo, že kdyby to věděli, volili by jinak. Jak můžete vidět na obrázku z poměrně renovovaného amerického časopisu. Což je důvod, proč tady tento příběh vůbec zmiňuji, protože dezinformace mohou ovlivňovat volby, ovšem často zjistíme, co byly skutečné dezinformace až po těch volbách. Pokud se tedy rozhodneme dezinformace cenzurovat, abychom zabránili ovlivnění voleb, může to vést ke zcela opačnému výsledku, než bychom chtěli, tedy k ovlivnění voleb ve prospěch skutečných dezinformátorů. No a pak tu máme dezinformace o věcech budoucích. Dnes ku příkladu panuje takřka absolutní vědecká shoda na tom, jaké bude asi klima v roce 2100. Problém je, že přesvědčit se o tom budeme moci až v roce 2100, což tedy většina z nás nejspíš moci nebude, protože už nebude. A tak nikdy nikdo neponese za svoje dnešní tvrzení zodpovědnost a já bych zde jen vyjmenoval krátký přehled minulých tvrzení vědců na dobu, kterou už jsme naštěstí měli možnost zažít a jejich tvrzení si tedy ověřit. Tak u příkladu v roce 66 měla ropa dojít do 10 let, v roce 67 byl předpovídané strašlivý hladomor, nejpozději do roku 75, to jsem se narodil. Svět spotřebuje své přírodní zdroje do roku 2000, tvrdili v roce 70. Obyvatelé měst budou do roku 85 potřebovat plynové masky, zhoršující se znečištění zabije všechny ryby, doba ledová přijde do roku 2000. V roce 71 měla nová doba ledová přijít do roku 2020, v roce 74 vesmírné satelity ukázaly, že brzo se blíží doba ledová. V roce 77 ministerstvo energetiky USA prohlásilo, že ropa dosáhne limitu v 90. letech. V roce 1980 ropa měla dosáhnout limitu v roce 2000. V roce 88 bylo předpovídáno, že Maledivy se potopí do roku 2018. V roce 89 se říkalo, že západní magistrála New Yorku bude do roku 2019 pod vodou. V roce 96 ropa měla dosáhnout limitu v roku 2020, v roce 2002 byl předvídán hladomor do 10 let, pokud nepřestaneme jíst ryby, maso a mléčné výrobky. V roce 2002 ropa dosáhne limitu v roku 2010, v roce 2004 Velká Británie bude do roku 2024 v Sibiří, jak si můžete přečíst článku z Guardianu starého 19 let. Al Gore tvrdil v roce 2008, že Arktida bude bez ledu do roku 2018, následně do roku 2013 a poté to přesunul o rok později do roku 2014. Ale abych nelovil pouze v zahraničních vodách a zlé jazyky mě nenaskly, že to se nás tady v oáze demokracie netýká. Nedávno jsme si v SOSP nechali udělat reprezentativní průzkum na téma svobody slova. Od 3000 respondentů jsme se dozvěděli poměrně znepokující informace. 54,7% se někdy bojí otevřeně vyjadřovat své názory, 57% si myslí, že se to do našich životů vrací cenzura, 60% se stal obětí cenzury nebo někoho takového zná, 71% z nich uvedlo, že bylo cenzurováno médium nebo profil, které sledují, 79% si myslí, že stát nemá rozhodovat o tom, co je dezinformace a 68% si myslí, že největším šiřitelem dezinformací jsou vládní politici. Výsledky našeho průzkumu jsou v mnoha otázkách velmi podobným průzkumům například v Německu, jenže objevil se tu další problém. Uskutečnit ten průzkum trvalo 2 roky, žádná z agentur sdružená v hnutí SIMAR ho totiž nechtěla uskutečnit a poté, co jsme využili služeb agentury mimo SIMAR, jediný mediální ohlas bylo napadání metodiky našeho průzkumu. Jinými slovy, průzkum nešlo udělat u renomovaných agentur, ale výsledky jsou nerelevantní, protože nebyl udělán u renomovaných agentur. Přičemž nám bylo několikrát doslova řečeno, že je to příliš kontroverzní téma a my jsme kontroverzní organizace. Vraťme se ale k dezinformacím. Jeden z nejbližších spolupracovníků prezidenta Pavla, František Vrabel, nedávno prohlásil, že nejlepší dezinformace jsou zcela pravdivé a bude potřeba zakázat sociální síť Telegram, umělou inteligenci a obsah i stvoření, protože hrozí, že to budeme mít 3 miliony umělých dezinformačních inteligencí.
Jeho společnost Semantic Visions přitom v době covidu poskytovala v rámci boje s dezinformacemi ministerstvo zdravotnictví prokazatelně nepravdivé informace. Ve vztahu k názorům jeho a mnohých dalších si ale nezbývá, než položit otázku, kdo bude určovat, co je pravda. Na základě jakého mandátu a kvalifikace, jak my, kteří privilegium přístupu ke všem informacím nebudeme mít, budeme moci ověřit, zda nám privilegovaný, zda nám privilegovaný nelže, když nemáme přístup k tomu, o čem nám vykládá, že je to lež. A jak si pan František a mnozí další představují ony zákazy? Má pan František pocit, že když zakáže síť Telegram, jejich uživatelé pokrčí rameny, přestanou si posílat zprávy přes internet, nebo nějaký zlotřilý kapitalista vytvoří jinou aplikaci se stejnými funkcemi a všichni přejdou k ní? Zakáže se pak vytváření aplikací, budou se aplikace schvalovat před nějakou komisí? Jak plánuje pan František zakázat umělou inteligenci, kterou může zcela decentralizovaně provozovat naprosto kdokoliv na jakémkoliv počítači? Jak pozná výtvor umělé inteligence od toho lidského, což nejde? A co se týká onoho rozhodování o tom, co je a není pravda? Už jsme si vysvětlili, že se o tom rozhoduje dost těžko, jenže má to ještě jeden háček. My jsme demokratický stát a demokracie je založená na rovnosti všech. Všichni mají stejná práva. Předseda vlády, úředník ministerstva vnitra, český elf, vysokoškolský profesor i paní Vomáčková, co posílá kamarádům řetězové e-maily. Už jsem na konci. Nikdo nemá žádný speciální statut a právo ostatním cenzurovat informace, protože jsou moc hloupí. Nikde v žádném zákoně se nepíše, že chytřejší lidé, jako třeba bojovník s dezinformacemi, pan Kartous, má jiná lepší práva než paní Vomáčková. Jinými slovy, na svobodném rozhodování lidu je demokracie založená. A proto, pokud mám neúplné informace, nemůžu se správně rozhodovat u voleb, a to je samozřejmě vždy primární účel cenzury, umlčet opozici a udržet se u moci. Podle nás možná právě čelíme největšímu ohrožení demokracie a našich svobod od roku 89 a stejně jako vždy je to omlouváno dobrými úmysly a kritickou situací. Vždy bude nějaká kritická situace a umlčování znemožňuje zvážit všechna možná řešení a jediný, komu pomáhá, je viník krize, kterému komplikuje plány. Je proto naprostá pravda to, co stojí v naší ústavě, a sice, že cenzura je nepřípustná. Děkuji vám. Děkuji, pane Vávro, za váš příspěvek. Děkuji za to, co jsem si říkala, že jednou udělám, to jest, že seberu všechny ty dezinformační, ty alarmistické teorie do budoucna, a vy jste to udělal za mě, a tenhle příspěvek taky najdete ve sborníku. Mimochodem, cenzura se zapovídá, cenzura je vyloučena. Viděli jste, která ústava byla na tom posledním slajdu, že? Ne, ta dnešní. A já jsem si tady na začátku, když začal mluvit poslední panelista, tak jsem si tady napsala, je dezinformace nebo není, že svět byl stvořen za 5 dní. Budou se taky tyhle weby vypínat? Za 6 dní? Za 7 dní? Děkuji. Za 6. Přejdeme k poslednímu dohodnutému panelistovi, to je spisovatel a publicista Michal Semín, který krásně zakončí téma, které jsme si dneska vybrali, vystoupením nazvaným Je cenzura projevem síly? Nebo slavnosti? Děkuji pěkně za slovo a především za pozvání, kterého si velmi vážím. Mít poslední slovo, to má svůj rub a líc. Sice tím získáte příležitost komentovat předcházející příspěvky, ale k čemu vám to je, když po tom slovním maratonu vás ještě sotva někdo poslouchá. Že? Ale i kdybyste se nakonec rozhodli dát před mým zamyšlením přednost čemukoliv jinému, tak já to určitě pochopím a budu se utěšovat tím, že alespoň jednoho posluchače, tu budu mít bdělého, že předpokládám, že pan senátor Goláň tu má nějakého asistenta, který by zapracoval některé mé z kontextu vytržené výroky do nedávno zavedené složky. Takže, no, ale já ho asi překvapím. A možná nejen jeho. Já totiž nejsem stoupencem názoru, že právo na svobodu projevu, na svobodu slova je neomezené. Jako
učitel bych názor, že Brusel je hlavní město České republiky, i když si to mnozí naši politici zřejmě myslí, nerespektoval a šiřitele této zjevné dezinformace bych trestal pětkou. Já tleskám maďarské vládě za to, že nedovoluje aktivistům z těch různých ziskovek přesvědčovat školní děti o tom, že se narodili do špatného těla, že by si proto měli změnit pohlaví. Já dokonce i minulému režimu, proti kterému jsem v druhé polovině 80. let aktivně vystupoval, jsem byl vyhozen ze školy, krátce vězněn, dodnes nevyčítám, že zakázala veřejný prodej pornografie. Aspoň nemuseli řešit, jakou daň na ní uvalit, zda vyšší nebo nižší. Nesvěřil bych stavbu mostu nikomu, kdo trvá na tom, že 5x5 je 20. Pěkně bych ho při výběru stavitele diskriminoval. A stejně tak nehájím názor, že je dovoleno v nabitém kyně vykřiknout z legrace hoří a s pobavením sledovat, jak po sobě lidé šlapou. Říká se tomu šíření poplašné zprávy a je zcela v pořádku, že to není tolerováno. Už je ministru Rakušanovi, který, jak se mi to jeví, stojí v čele vládních snah o zavádění cenzury a potírání údajně společensky nebezpečných názorů, jde o něco jiného, než je ochrana životů či obrana důležitých pravd, ale o zákaz svobodné výměny názorů, na základě kterých si pravdivé poznání o světě kolem nás teprve tvoříme. Ten lítý boj proti takzvaným dezinformacím či snaha zavádět cenzuru se v těch posledních letech, měsících soustředili na dva okruhy témat. Už jsme o nich tady dneska hovořili. Vše, co víceméně souviselo s tím globálním pandemickým cvičením a na vše, co souvisí s invazí ruských vojsk na Ukrajinu. Ale jak v případě COVID-19, konkrétně té účinnosti karantén a roušek a vakcinace, tak v případě interpretace příčin a průběhu ruské válečné operace, tady si přece můžeme opakovaně potvrdit pravdivost dnes již zlidovělého rčení, že rozdíl mezi dezinformací a skutečností jsou tak asi 2 měsíce. A kde berou ministři a jimi zmocnění úředníci či soudci jistotu o svých schopnostech jednou provždy autoritativně určit, který názor na danou věc je správný a který mylný? Opravdu je vždycky všechno na první pohled tak zřejmé, evidentní. Zastánci státního dohledu nad šířením názorů se hájí tvrzením, že omezení svobody projevu se má týkat jen těch ze společenského hlediska nejzávažnějších otázek. Dobře, já je tady beru za slovo a tvrdím, že já mezi takové otázky řadím třeba to, a možná, že z hlediska životních konsekvencí je to otázka nejdůležitější, nejzávažnější, to je otázka boží existence. Já ji považuji za jistou, racionálně prokazatelnou, přesto si uvědomuju, že není zřejmá, že k ní nelze dospět nějakou přímočarou, triviální, jednoduchou úvahou. Takže bych byl blázen, kdybych chtěl, aby stát to mé jisté přesvědčení o boží existenci vyžadoval a její zpochybňování trestal. Proč? Protože by to odporovalo jinému dobru. Totiž, že k závěru o tom, jak to tedy je v této otázce, třeba dojít svobodně. K tomuto i jiným životně důležitým poznáním nelze dospět z vnějšího donucení či pasivním přijímáním cizích názorů, ale jedině trpělivým hledáním a nalézáním. Jde o přirozený projev lidského myšlení a proto pokus o jeho úřední spoutání by byl útokem na samotnou lidskou přirozenost. K posouzení otázky, zda tedy Bůh existuje či nikoli, nepotřebuji, navzdory přesvědčení některých bohorovných novinářů, média. O to rozumnější je tedy požadavek umožnit svobodnou výměnu názorů či informací u témat, kde trpíme přirozenou absencí vlastní zkušenosti, kde je nám obraz reality zprostředkováván někým jiným, kdy jsme odkázáni na myšlenkové produkty jiných lidí. V tomhle případě přeci nemusí jít o nespochybnitelná objektivní fakta, ale jen o výstupy poznamenané hodnotovou orientací autora.
Hájím-li svobodu projevu, není to proto, že bych zastával dnes široce rozšířený názor, že k pravdivému poznání těch různých aspektů reality nelze dospět. Je tomu přesně naopak. Kdybych byl relativistou, musel bych přeci rezignovat nejen na hodnotu poznání obecně, ale i na hodnotovou preferenci svobody před nesvobodou. Svobodu projevu tedy mohu smysluplně hájit pouze za předpokladu, že mezi pravdou a omylem existuje objektivní rozdíl. Času mi už mnoho nezbývá, tak jenom krátce si vysvětleme jeden paradox. Dnešní cenzoři se zpravidla rekrutují z řad progresivistů, tedy lidí, zastávajících názor, přinejmenším implicitně, že se lidská přirozenost, tak jako vše, v dějinách mění. O tu taky ta expanze těch nových lidských práv. A ti jdou v požadavcích na regulaci veřejných projevů daleko za hranice tematicky vymezené, ať už tím covidem, či tím konfliktem na Ukrajině. Týká se diskuzích, jak tu bylo zmíněno, o dopadech masové migrace, změny klimatu, a či údajných práv takzvaných menšin, většinou sexuálních menšin. Zde se rekrutují všichni ti bojovníci proti xenofobii, homofobii, aktivisté kultury rušení a podobně. Oni po nás požadují, abychom mysleli korektně, a po státním aparátu požadují represi závadných, tedy nekorektních názorů. A rozdíl mezi korektností a nekorektností, tedy správností a nesprávností, jakkoliv tedy v logice progresivismu se korektnost chápe nikoli jako pravdivost, ale jako přijatelnost, tedy myšlenkový soulad s nekritizovatelnou ideologií, o které se prostě nepřemýšlí, ta se dogmaticky předpokládá. Takže ten rozdíl je možný uznat jen tehdy, pokud to, co je o člověku a jeho právech pravdivé, platí nadčasově. Taková představa je ovšem v přímém protikladu k základnímu východisku progresivismu, kterým je dobová podmíněnost, tedy vývoj člověka v tom, čím je v čase. Progresivistům tedy nejde o hledání pravdy. A nejde jim ani o hledání svobody. Té si cení jen pokud dláždí cestu jejich ideologické expanzi. Odpověď na otázku v názvu mého příspěvku, zda je cenzura projevem síly nebo slabosti, zní tedy takto. Cenzurní apetit lidí stojících za vypínáním webů a vnitráckým krytem či návrhem zákona proti dezinformacím je sice výrazem síly, ale jen té hrubé, nikoli morální. V morální a argumentační rovině není projevem síly, ale slabosti. Pokud nejsou názory přesvědčivé, tak říkajíc vlastní silou, žádný státní štempel na tom nic nezmění. A platí to i v opačném gardu. Já vám, paní senátorku, děkuju, že jste měla odvahu tento seminář uspořádat, a ještě víc si vás vážím za to, že jste se nepodvolila nátlaku, který byl na vás v těch minulých týdnech vyvíjen. A vám všem ostatním děkuju za pozornost. Děkuju, pane Zemíře, to byl krásný filozofický závěr. Cenzura u nás byla zrušena novelou tiskového zákona v roce 1968. Byla znovu zrušena v roce 1989 zrušením Úřadu pro tisk a informace. Dneska ji tu máme znovu. Doufám, že nebude další zákon a že nebude třeba ho za pár let rušit. Já jsem proto se rozhodla navrhnout tenhle seminář a právě proto mě připadalo životně důležité, aby ho zaštítil ústavně právní výbor. Nedá se nic dělat. Čtu nějakým způsobem svět a konec konců jako reakce na to, co bylo teď řečeno, to, jak my lidi čteme svět, bude vždycky, vždycky, vždycky subjektivní. A můžeme jenom říkat těm druhým, já to vidím tak a ty to vidíš jinak. Ale hádat se o to, že já to vidím lépe než ty, je podle mého úplně špatně. Konec konců, právě proto, že to poslední vystoupení bylo tak lehce filozofické, tak se mi hodí tady ocitovat filozofa anglického myslitele 19. století
kterým byl John Stuart Mill. Jeho trojzubec se týká právě pravdy a lži a vlastně dnešním terminologií dezinformace. Je to moc hezká úvaha a to, že ji vydal, to, že se nad ní zamýšlel právě v tom 19. století, je vlastně zajímavé, že nejenom, že se historie opakuje, ale že se z ní vlastně nedokážeme poučit. A takové to známe, pouč se z historie, jinak ji zopakuješ, je pro mě potvrzením toho, že se z historie nepoučíme nikdy. A on říká, veďme svobodnou diskuzi bez cenzury v každém případě. Je pro nás prospěšná, máme-li pravdu, že se pleteme, anebo i když je pravda někde mezi. Tak děkuji všem panelistům a otevírám diskusi. Máme poslední půl hodinu na diskusi, tam vidím jednu zvednutou ruku a pan Benjamin Kuras, prosím, vaše slovo a pak už vidím další ruce. Já, co by dlouholetý feminista, jsem velice potěšen a optimisticky povzbuzen, že se do tohoto tématu vložila taková ženská síla. Jak tady dnes byla, než tady některé tam i odcházeli, bylo tady víc žádných mužů. A moje otázka je tato. Má toto noblesní spiknutí nějakou vizi, jak moc, politickou moc, přesunout z rukou žen, jako je Merkelová, Van Leyenová, Jourová nebo Pekarová, tu rukou žen, jaké bývaly kdysi Thatcherová, Gandhiová a Mayerová, a jako se dnes snaží být Giorgia Meloni. A jestliže takovou vize není, jestli by oni neměl začít být nějaký brainstorming. Děkuji. Já jenom ve shodě s tím, co tady dneska padá, já zastávám názor vedený mou mnoho letou zkušeností advokátní, že pohlaví není jenom sociální konstrukt. V návaznosti na úvahu, myslím, Michala Semína o tom, že musíme debatovat o tom, o čem nám chybí životní zkušenost. Tak moje dlouholetá životní zkušenost je ta, že muži jednají úplně jinak než ženy, jsou prostě z Marzu a ženy z Venuše a projevuje se to každý den, v každém kroce, v každé rodině a pochopitelně se to projevuje i v politice. A není třeba debatovat o tom, že muži jsou úžasní báječní, ženy jsou úžasné báječné, ale nemyslím si, že kdyby ženy vládly, že by nebyly války. Někdy mám pocit, že i na této půdě, jestli mi někdo fakt háže klacky pod nohy, jsou to spíš ženy než muži. Tady jsem viděla zvednutou ruku, jestli vás můžu poprosit, abyste se přesunul k tomu mikrofonu, tam, kde sedí paní Jaklová, která se teď zvedla a potom bude mluvit tady ten pán, který má u sebe mluvitko, takže vy můžete zůstat. A jenom se tak dívám na pana profesora Jiráka, jestli náhodou nebude chtět reagovat na tu moji otázku, kterou jsem tak hodila do pléna, ale nechci nikoho tlačit k tomu, aby diskutoval. Já jsem se tady tak snaživě schovala za tu koudelku, aby na mě moča zapomněla. Ale zapomněla tak jenom velmi stručně. Pochopitelně, že člověk má právo říkat názor bez argumentů. Zcela nepochybně, tady to ještě nezaznělo, ale je to třeba říct jednu věc. Svoboda projevu je pochopitelně v odůvodněných případech omezitelná, ale je bezpodmínečná. Nelze ji stanovit jenom za určitých podmínek. Nelze říct, máte svobodu projevu, když budete dělat tohle, nebo říkat tohle, nebo tamto. A ta bezpodmínečnost je významná. Proto máte právo říkat názor bez argumentu. Na druhou stranu je třeba si uvědomit, že názor bez argumentu, bohužel, ať se nám to líbí nebo ne, v jakékoliv racionální diskusi platí jako argument slabší. To je jádro toho, teďka všude čtete, jak se omílá, že musíme kultivovat u žáků kritické myšlení a myslí se tím nejrůznější zvěrstva, především teda vyhovování nějaké ideologii. Kritické myšlení je princip, v kterém se člověk naučí pochybovat o sobě.
umět si klást otázku, proč si myslím to, co si myslím. Proč prožívám pocity, které prožívám. A zatím proč je pak skrytý argument, který je možné uplatnit a ten názor to posílí. Děkuju za tu odpověď a já jenom dodám pohled právníka. Taky to vidím tak, že svoboda projevu a slova je bezpodmínečná, ale máme tady odpovědnost. A to je věc, o které se tady málo mluví, že každý neseme odpovědnost za to, co říkáme, za to, co děláme a na to bychom neměli zapomínat. Málo se to zdůrazňuje. Teď dám slovo pánu na konci u mikrofonu, potom vám tady u mě odpovědnost. Každý nese odpovědnost. Já jsem zástupcem, nebo snažím se i během životě řešit problémy, které jsou. Ne konstatovat, co to mi kde kdo říct, přečíst, ale jak řešit, jak už jsem řekl, při daném stavu společnosti. Trošku osvěty. Teď jsem na přednášce švýcarské ambasády o švýcarské demokracii v angličtině a v češtině. Podobný formát to mělo krátce víc, diskutoval i během prezentací, ale věcně stručně krátce, když někdo chtěl něco vidět. Takže Švýcaři mají 7 ministrů. Každý je z jedné sedminy premiérem. Prezidenta si volí ze svých řad jednou za rok na podávání rukou. Vláda zasedá v zásadě bez mobilu. Ministři si musí vykat. Místnost je perfektně zajištěná proti odposlechům. A když něco vyjde, tak to stojí za to. Jinak poslanci zasedají zásadně 3x ročně, jsou výjimky, mají svý civilní povolání, berou paušální náklady, nějaký nesmyslný komise a podkomise a předsedové, místo předsedové to neexistuje. Švýcarské politiky nevidíte v televizi. A když tam jsou, tak to stojí za to. Lidé se všímají, co se kolem nich děje a buď je zvolí, nebo nezvolí. To byl jeden bod. Teď byl krásný rozhovor v Lidových novinách s jedním expertem z Estonska. Tam už mají digitální správu země 20 let. A teď už koupili licenci Německo, Vietnam. No jo, když to tady zavedeme, tak kam půjdeme s tím obrovským šíleným politickým a státním aparátem? Ty se postihou prací těžko uživí, že? To v svobodě slova. Teď to máme velký skandál s paní Ursulou von Leyen. Sama objednala, jsou té SMSky se šéfem Pfizeru, obrovský množství vakcín, které nebylo potřeba, které se mohou likvidovat. Neinformovala komisi, s kterou má spolu rozhodovat. Myslíte si, že skončí v kriminálu? To si tam nepřipustí. Máme tady českou Watergate, o které píšu jenom já. Česká republika se podílí na korupci v nejvyšších patrech Evropského parlamentu. Kdo má takovou moc a sílu, že umlčí všechna veřejnoprávní média opozici? Jinak vám děkuji, že jsem dostal prostor a mohl jsem se ptát. Minulý týden v Kělně Václava Havla už pan Žantovský zakázal ptát se. Prý se ptá moc. A zaměstnankyně musí jít domů. Oni už se taky těší domů. Omlouvám se, děkuji. Děkuji za váš příspěvek a teď prosím tady pan kolega po moje pravici. Zapnul jsem, dobrý den. Já jsem z deníku Epoch Times, Milan Kajíne. A chtěl jsem reagovat na pár věcí. Jedna byla, když jsme se bavili ještě před začátkem toho směnaře, s někým o tom, že kdo říkal, že lidé jsou stále více naštvaní z té situace, jaká je, a že se určitě něco stane, tak vlastně jsem to říkal, že by bylo dobré, kdyby byli naštvaní na tu správnou stranu a na zdroj těch potíží, což je docela problém, když nevíte, co se vlastně děje. A v kontextu vlastně médií, pro které pracuju, chtěl jsem zmínit dvě věci. Jedna, která byla už zmíněná, že vlastně v roce 2016 probíhalo vyšetřování takzvané koluze mezi Trumpem a Ruskem. My jsme vlastně o tom informovali od začátku, fakticky jsme pokrývali to téma, vydali jsme tomu název skandál Spygate a dneska víme, že to naše zpravodajství bylo přesné, přesto vlastně nás ty renomované mediální domy označovali za někoho, kdo
šíří takzvanou konspirační teorii. A deník New York Times a deník Washington Post dostali za svoje články, které o tom pojednávali, které vycházely z naprosto vykonstruovaných informací, Pulitzerovou cenu za svoji mediální činnost. Takže teď je otázka, jestli budou vracet Pulitzerovy ceny, nebo jak se vlastně k tomu postaví, jestli smažou celou svůj reportáž o téhle kauze. Nebo... A druhá věc je otázka vlastně začátku roku 2020, kdy začal se šířit koronavirus a my jsme zveřejnili vlastně dokumentární snímek ve spolupráci s naší čínskou redakcí o tom, odkud pravděpodobně ten virus unikl a jestli je původu přírodního, nebo jestli byl laboratorně upravený. A už vlastně v březnu 2020 jsme vydali dokumentární film, který pojednával o tom, že s velkou pravděpodobností virus unikl z laboratoře ve Wuhanu. Tady tam dvě skupiny nakažených lidí, o jedné se nemluvilo, ale přišla vůbec do styku s tím tržištěm ve Wuhanu. A ten zdroj infekce u ní byl naprosto odlišný. A vlastně mluvili jsme o těchto věcech, které dneska jsou považovány za velice pravděpodobná fakta z 99% celosvětově. Ale od roku 2020 do roku 2021 jsme byli takzvaní dezinformátoři, antivaxeři a tak dále. A když to tyto renomované domy oceněné policerovými ceny vlastně, jak si po tom roce se obrátili o 180 stupňů, některé z nich museli přepisovat to, co se stalo. No a tím se vracím na začátek, že pokud jsou lidi s ničím znepokojení, a vnímám to i třeba ve své rodině, všude ve svém okolí, a chtějí nějakou radikální změnu vynutit, tak často vidím, že oni opravdu nevědí, kde je zdroj těch potíží, aby se teda zaměřili na to, že zničí tím svým hněvem ten zdroj toho zla. Ale bohužel média a informace jsou v tomhle, si myslím, velice klíčová, aby vůbec věděli, kam teda mají to své úsilí nasměrovat. Děkuji za to, co jste řekl. Je to složitější než před rokem 89, kdy ten protivník byl relativně lehčej označitelný. A moje odpověď nebo moje řešení by znělo každý tam, kde je ve své práci, nebát se a zkoušet to. A nést tu odpovědnost a nést ty náklady, které jsou s tím spojené. A vidím tady jednu zvednutou ruku a potom paní Kozumplíková. Prosím, a jestli vás můžu poprosit, jestli si sednete k nějaké staničce, která je volná, tak možná můžete i nějaké výš. A já budu sledovat čas, tak se budu dívat i na panelisty, jestli by panelisté nechtěli reagovat. Vidím technickou od pana doktora Veselého, tak prosím. Až potom. Dobře. Tak mám prosím. Tak já budu jenom stručný, já jsem chtěl říct k té diskuzi, že tady zaznělo spousta věcí. Od mnoho lidí jsem slyšel vlastně jako nějakým způsobem stížnosti na to, co jim se stalo, kde je zablokovali a tak dál, ale jestli třeba příště bude nějaká podobná diskuze, tak já bych mnohem radši, kdyby se více diskutovalo vlastně, co s tím můžeme dělat a jakým způsobem třeba chytře upravit legislativu nebo nějaké procesy, aby vlastně ta diskuze mohla mít jako nějaké aplikovatelné závěry, protože myslím, že asi většina účastníků tady se shodne na tom, že jako ta svoboda slova je omezená, ten stav není ideální a možná, že ty příklady jako jo, jsou strašný prostě, ale spíš bych rád, kdyby jsme to směřovali nějakým způsobem k nějakým řešením. Děkuji. Dobře, zvednu tu rukavici, prosím, neočekávejte řešení legislativní v dnešní době, kdy všechny zákony jsou užvaněné, mnohoslovné a nesrozumitelné, tak legislativní řešení ničeho vlastně neexistuje. A ta naivní představa vlastně neprávníků, že když přijmeme zákon, tak tím zákonem se zázračně změní společnost a nastane nebe na zemi, tak já vám musím říct, že žádný zákon nic takového nikdy nevyřešil. Tak teď,
paní Kozumplíková a potom pan doktor Veselý, pak pan poslanec Kobza a potom pan docent Koudelka. Pouze zákon je v nás, paní senátorko. Vydržte, já tady řídím debatu, paní Kozumplíková. Dobré odpoledne, Milena Kozumplíková, považuji za správné říct, že zakládající člen ODS. Ale já bych jenom řekla úplnou drobnost. Byla jsem před 10 dny na nějakém setkání a tam padla slova. Green Deal musíme brát za danost. A mě to okamžitě napadlo jiné takové české úsloví, kdy člověk si musí zvyknout i na šibenici. A já jsem hrozně ráda, že je tady množství více než malé lidí, kteří si na tu šibenici zvyknout nechtějí. Děkuji. Chýlíme se pomalu k závěru. Pan doktor Veselý, pak pan poslanec Kobza. Jenom kratičkou reakci na pana Říhu, na ten apel, že bychom teda mohli jít nějak hlouběji a pokusit se definovat nějaká řešení. Jak už paní senátorka Kovářová dnes říkala, tímto seminářem to nekončí. Tak jestli si můžeme, my tady ze Společnosti pro obranu svobody projevu, přiřát polívčičku, tak prosím vás, kdo máte zájem 8. června, děláme po necelých 3 letech naší činnosti první celodenní konferenci přesně na toto téma, svoboda slova, dezinformace, sociální sítě a tak dále. Někteří z vás, když se tady rozlížím, už jsou vlastně registrovaní jako čestní hosté, ale vy všichni samozřejmě jste zvaní, registrace stále ještě jsou na webu otevřené, nějaká místa tam máme. Tam bude prostor na to se podívat možná podrobněji na legislativu k blokacím webů, je tam politický panel, kde by měli zastoupeni zástupci vládních stran i opozice, je tam panel na ten Digital Services Act i Cancel Culture, opravdu jste všichni srdečně zváni. Děkuju. Taky děkuju, pan poslanec Kopsa a potom Daniel Vávr. Děkuji, paní senátorko. Já první tady bych ještě navázal na to, co tady říkal Ben Kuras o úloze žen v politice. Jako člověk, který se dlouho zabýval bojovými sporty, vím, že když šli do ringu děvčata, tak to byl opravdu masakr, na rozdíl od chlapů, který tam šli vyhrát, když to ty dívky se tam šly zabít. Takže opravdu ne vždycky je řešení svěřit všechno do něžných rukou děvčat, protože oni se můžou projevit jako daleko, daleko tvrdší, daleko krutější, daleko, řekl bych, zaujatější než ti muži, takže opravdu to pohlaví by tam nemělo rozhodovat. To byla jedna věc. Druhá věc, kterou jsem chtěl říct, je, že je velmi dobře, že tento seminář byl uspořádán. Jakkoliv já ho vidím jako podmnožinu problémů současné společnosti, protože hlavní problém vidím v její duchovní, hodnotové a materiální vyprázdněnosti, na kterou navazuje samozřejmě tlak tomu, čemu se říká mainstream, aby byly potlačeny jakékoliv svobody, které by mohly ten mainstream ohrozit. 29. dubna jsem pořádal poměrně velkou konferenci na téma konzervativních hodnot jako takových, která se snažila tu problematiku pojmout v celé šíři. Budeme k tomu vydávat sborník příspěvků a byl k tomu vydán i vlastně manifest konzervativní demokracie, který má svůj web konzervativnímanifest.cz a který se snaží vlastně ty problémy pojmenovat i s určitou návazností na naše tradice, na naše konzervativní hodnoty, protože moto té konference bylo, abychom mohli jít dopředu, tak se napřed musíme vrátit. Musíme se vrátit ke kořenům a pak můžeme vyjít jiným směrem, protože ta cesta progresivismu je jasná, že je to cesta do pekel, že to je cesta, která nikam nevede.
Tak jenom to jsem chtěl říct. Děkuju. Děkuji. Daniel Vávra a potom pan docent Koudelka. A dívám se na panelisty, jestli by chtěli ještě nějaké závěrečné slovo, tak zvedněte ruku, jinak se posuneme k závěru. Já bych tam drobně zareagoval na to, co je potřeba dělat a jak se soustředit na to, co je potřeba. To je velmi obtížná věc, protože vlastně většině lidí vyhovoval ten stávající stav. Takže ideální by bylo nedělat nic, samozřejmě, protože prostě podle mě naše legislativa je plně dostačující, není potřeba jakkoliv měnit a pokud ano, tak pouze tím směrem, že by v ústavě ta definice cenzury nepřístupná měla i nějaké důsledky, co se stane, když tady někdo udělá, protože to tam není a není to ani nikde jinde, takže sice tam je napsáno, že se něco nesmí, ale není tam napsáno, co se stane, když to někdo udělá. Když jsem se na to o tom bavil s několika ústavními právníky, jak mu bylo řečeno, že zásahy do ústavy jsou vlastně zlo, protože vždy dopadnou jenom hůř, než to, co člověk od toho očekává. Že se na to okamžitě nalepí, nabalí spousta jako lidí, kteří budou ty zásahy chtít dělat jiné, než byl ten původní záměr, což nejsem schopen sám posoudit. Ale každopádně velmi těžko se bojuje se změnou, která není potřebná, je to změna k horšímu a stávající stav jako vyhovoval, což je vlastně ten problém. Takže podle mě je to opravdu jako střet ideologií a myšlenek a je potřeba teda argumentovat tím, že ta nová ideologie je horší než ta stará, ale velmi těžko se založí nějaké hnutí, pojďme to dělat, jak to bylo doteď, jo? To je velmi jako problematické, to tolik k tomu jenom. Děkuju. A pan docent Koudelka a potom pan senátor Čunek a pan Krosal. Tak ve vztahu k tomu, jak tady bylo nevoláno o nějakých změnách práva, bych také byl opatrný, protože ústava prostě říká, že cenzura je nepřípustná, že máme právo na šíření informací a to je, ten výchozí stav je prostě vyhovující a perfektní pro zastánce svobody šíření informace a zastánce svobody slova. Co by se mělo změnit, tak je to, že když to někdo naruší, tak vyvozovat tu odpovědnost. Například ve vztahu k tomu vojenskému zpravodajství, tak předpokládám, že by lidé, kteří jsou v těchto funkcích, jednali jinak, kdyby věděli, že táto činnost bude nějak vyšetřována. To znamená, že za této vlády asi ne, ale že dejme tomu, až se změní vláda, tak třeba i po velmi dlouhé době může dojít k tomu, že ta nová garnitura vyšetří zaprvé, kdo začal tvořit ten seznam, jestli to bylo až po té invazi, nebo mnohem dřív. Za druhé, kdo rozhodl o odeslání toho dopisu, jestli to bylo jenom čistě na úrovni vojenského zpravodajství, nebo bylo konzultováno předtím ministerstvo obrany, či ještě nějaký vyšší činitel o tom rozhodl. To znamená, to by se všechno mělo objasnit a pojmenovat ty konkrétní funkcionáře, kteří do toho byli zapleteni, kteří rozhodovali. A to by mělo obrovskou preventivní moc proti tomu, aby se to neopakovalo. Protože zvláště v zpravodajských službách je to nebezpečné, protože jde o určité zneužití moci a ti, kteří jsou ve zpravodajských službách, mají velké kompetence, o to ty zpravodajské služby jsou, ale když nebudou mít tu vnitřní zábranu, tak to povede k tomu zneužívání. Když tu vnitřní zábranu budou mít, tak to povede k tomu, že přece jenom s tou mocí budou nakládat opatrně, protože si řeknou ano, teď třeba to ministerstvo obrany mě pokryje a podpoří a tak dále, ale kurňa, za 4 roky tady může být jiný ministr. A jak se na tom bude dívat? A mám já riskovat svůj služební poměr a potom nějaké veřejné potahování, až se to bude za 4, za 5, za 10 let vyšetřovat? Takže mě tady chybí právě to důsledné veřejné vyšetřování, nebo aspoň zveřejněné ty výsledky toho vyšetřování, kdo tyto cenzurní kroky vlastně dělá a jak dlouho to dělá. No, je tady pro mě obrovská výhoda, že jsem právník a vlastně, když říkám, že ta právní úprava z hlediska zákonu ústavy dostačující, tak má možnost bojovat, když vidím, že je někde něco konkrétně porušil. Já jsem tady kritizoval nejvyšší správní soud s tím rozhodnutím jedním. Na druhé straně nejvyšší správní soud má jiná rozhodnutí, kde se zahájil svobodu slova. Já uvedu zase jeden příklad.
tento měsíc vydal nejvyšší správní soud rozsudek mé věci, kdy jsem byl účastníkem protikovidového shromáždění v Brně v roce v únoru 2021, které bylo rozpuštěno, protože tam řečník mluvil proti rouškám. A dva roky se to teda soudilo, já jsem nebyl organizátor, jenom účastník, ale naštvalo mě to. Pak nás tam policie rozehnávala a tak dále. Dokonce ten organizátor jeden byl i trestně stíhán. A po dvou letech nejvyšší správní soud řekl, bylo to nezákonné rozpuštění, protože zaprvé ten úřad, který to rozpustil, to předtím povolil. A co čekal, že se tam bude mluvit, když to bylo protikovidové shromáždění proti covidovým opatřením? Tak co čekal, že tam bude, to řekl ten nejvyšší správní soud. A za druhé, i když se vyzývalo, až se mluvilo proti rouškám, tak to není nic, za co by člověk mohl být postihován, protože rozpustit shromáždění lze jenom tehdy, když se vyzývá k porušování zákonů a ústavy. A soud řekl, povinnost nosit roušky není ani v zákonech, ani v ústavě, bylo to jenom mimořádné opatření ministerstva zdravotnictví. Takže to může být kritizováno, to může být, jeho účinky můžou být popírány a tak dále. Takže toto byl zase rozsudek, který se mně líbil. Problém zase je ta odpovědnost. Prostě ti svolatelé shromáždění dostali i zaplacenou náhradu škody, to zaplatilo ministerstvo vnitra za to, že prostě postavili pódium a tak dále a ty investice, ty peníze byly zmařeny, ale zaplatilo to ministerstvo vnitra. Ten konkrétní úřad to nezaplatil, úřad městské části Brno-střed, a už vůbec to nezaplatil ten konkrétní úředník. A ten úřad dva roky se soudil o to, že prostě se bránil tomu rozhodnutí, nechtěl uznat, že je postupoval nezákonně. To má dále zmařil nějaké veřejné prostředky. Tak zase tady vidím absenci té konkrétní odpovědnosti vůči konkrétním lidem. Jo. A bez té se nikam dál nepohneme. Děkuji. Já zase dvě reakce. První reakce, obecně mezi právníky platí, že každá novela je horší, každá zhorší to předchozí, ten právní vztah předchozí. A za druhé, tady si Zdeňko zmínil úplně typický příklad, kdyby měla přijít osobní odpovědnost odborníků, politiků, novinářů za jistá prohlášení, takzvaně pravdivá, která se pak ukázala ve světle historie nepravdivá. A například mně by se moc líbilo, kdyby média, v závorce veřejnoprávní média, investigativní média, hnala ty jednotlivce k zodpovědnosti, kteří tady tvrdili jasné pravdy, jako uděláme tečku za covidem a podobně. Kdyby se ti lidé aspoň omluvili, ráda bych viděla to zadosti učinění, kdyby některý představitelů, politiků, odborníků řekl, prostě jsem ujel, udělal jsem to blbě, byl jsem o tom přesvědčený a nebyla to pravda. A nic takového vlastně tady není. Došel nám čas, takže poslední tři věty panelistů v pořadí. Pan senátor Čonek, a pan doktor Dostál a Michal Semín. Ještě, že máme věty rozvité, tak já bych navázal, jak si já vidím tu situaci, už to, že tady sedíme, anebo že tady s Danielem můžeme prostě vystupovat a mnohdy mnoho konzervativní věcí tady Senát rozhoduje správně, bohužel veřejnost to neví, ale tady je to tak, že mnohé normy, které jdou z Evropské unie, jdou do výboru, kde jsem také, to je výbor pro Evropskou unii, a když to tam neprojde, už to nejde dál. To je jiný typ schvalování norem, než jsou zákony české. Takže tady je spousta věcí, které jsou úplný nesmysl a vy o nich bohužel ani nevíte, protože oni tady nepřišli, neprošli, a můžu zodpovědně říct, že si myslím, že i v dnešní době, nebo dnes je Senát zcela jistě více konzervativní než liberální a progresivistický a tak dále. To je první věc. Druhá věc, navážu na Zdenka Koudelku. Ta situace je taková, že já jsem přesvědčen, že změna je možná jenom, když stát bude více volat po odpovědnosti, tedy volat svým konáním každého jedince. A to je
řekněme, jedna část, ale druhá věc je, co můžeme udělat my. Je tady dost právníků, je tady hodně lidí, kteří se věnují veřejnému prostoru a já si myslím, že je spoustu věcí, kdy my vlastně tomu mainstreamu stále uhýbáme a to je mnohdy proto, že se prostě označí někdo jako veřejný nepřítel. Nemusí to být kvůli covidu, nemusí to být kvůli mnoha věcem jiným, ale třeba je to nějaká trestná činnost. A já záměrně jako člověk, který není v hnutí ANO, ani jsem nevolil hnutí ANO, tak díky té své zkušenosti, jak jsem o tom mluvil, to je osobní, pak když tady se začala ta kauza s Andrejem Babišem, tak já jsem tady v Senátu vystoupil, protože ten mainstream to hnal tak, že i ti jeho poslanci byli zalezlí pod stůl z pochopitelných důvodů. A já jsem řekl, ale tady Čapí hnízdo dělal, já jsem několik jako v těch svých všech funkcích, jsou to miliardy korun z Evropské unie, které mi šly přes ruce a přes můj podpis, anebo jsme je dokonce vymysleli, nebo jsem je vymyslel. A jsem řekl, téměř všechny jsou Čapí hnízdo, protože dokonce Evropská unie chce, aby když tohle opravíme, aby toto bylo modré a žluté a ne zelené. No tak, aby jsme to dostali ty peníze, tak jsme to udělali modré a žluté a den po 5 letech tedy udržitelnosti jsme to přemalovali na zelenou a bylo. A oni říkají, ale ty jsi to dělal pro veřejné blaho vždycky, že to jsou veřejné projekty. Říkám, ale ten proces je takový, že je úplně jedno, kdo žádá, fyzická osoba. Jenom ty projekty a ty podmínky musí být nastaveny správně, ne aby mohly být měněny, zneužity. A když to je, tak je to prostě využití těch podmínek. A teď si představte, co by se tady možná všechno změnilo k lepšímu, kdyby tady tohoto premiéra, ale každého premiéra, by tady nehonili po novinách a tak dále, on se mohl věnovat ještě trochu něčemu jinému, protože trestní stíhání prostě ho odvádělo dál. A omlouvám se ještě ty dvě věty. Je to tak, že my klidně připouštíme, a teď mluvím hlavně k právníkům, například to, že, ať to nezavádím, jinak nebudu říkat, u Moravce sedí právník, předseda jednoho ze soudů velkých a řekne, a ten Václav Moravec, je to jeho práce, tak sugestivně řekne, ale pane předsedo, když ten člověk, on je vyšetřován, on by to by měl jít k soudu, ne? A on místo toho, aby mu jako právník odpověděl, tak zaprvé já o tom nic nevím, já to nesoudím, já se k tomu nebudu vyjadřovat, za druhé, jestli to má státní zástupce, tak státní zástupce v jistotě, že se to nestalo, tak to smaže, když si není jistý, posílá to k soudu, anebo když si je jistý, že se to stalo, posílá to k soudu. Jinými slovy, rozhodnutí státního zástupce je vlastně silnější, protože on si je jistý, že se to nestalo, zatímco soudce, když nedokáže, že se to stalo, tak ho také musí pustit toho člověka. A on ten soudce řekl, ano, ať to jde k soudu, je to politik, ať to lidi vidí. Ale to je naprosto neprávní názor. A víte, týká se to jednoho člověka, druhého. A my se všichni na to díváme, necháváme to tak. A mainstream vítězí. Já si myslím, že tady by to chtělo, ať toho člověka máme rádi nebo ne. Když je to neprávní, když je to vlastně jenom mainstreamově, tak prostě každý svým prostředky, když se ho zastane, tak oni si to tak nedovolí. Ale protože nikdo nic neřekne, tak média tím pádem mají takovou moc a oni potom se diví, když jim ji někdo bere. Takže jde o to, aby to osobní nasazení, které třeba mnohdy nás stojí, jenom to, že se na nás někdo špatně dívá, tady díky bohu se ještě nezavírá, tak proti těmto věcem, abychom zasahovali a pak se to z prostředí může zlepšit. Děkuju. Děkuju.
Navázal bych na tu potřebu navzájem se zastávat a také se navzájem podpořit. Za covidu se ukázalo, že z těch tří mocí výkonná zákonodárná soudní je ta soudní relativně slabá a přestože se mnohokrát velice složitě u soudu vyhrálo, tak to dílem nebylo k ničemu, dílem zákony jsou změnitelné. Já jsem přesvědčen, že většina z těch nešvarů, které tady dnes byly popisovány, je napravitelná pouze cestou voleb, pouze cestou vyvození politické odpovědnosti, to znamená, lidi nesmí zapomínat na to, co se jim nelíbilo. Nelíbilo se vám, že jste nemohli zastavit mezi okresy, musíte jako to zohlednit ve volbách. Nelíbilo se vám válkem zakázané vánoční trhy za 5 miliard, musíte to zohlednit ve volbách. Obávám se, že přes sebevětší snahu právníků ta cesta spočívá jenom v tom kandidovat ve volbách s rozumnými pravidly, s rozumnými plány, nechat se zvolit, protože jinak to zůstane stejné. Díky moc. Děkuju, poslává hlas, který podporuje demokratické procesy. A Michal Semín jako poslední. Jenom velmi, velmi krátce k tomu, kam by bylo asi možná taky vhodné napřít pozornost. Tím navážu tady na už nepřítomnou paní poslankyni Novákovou, to jsou ty školy. Protože tam se během těch 20 let podařilo vlastně zmonopolizovat ten prostor organizacemi typu Člověk v tísni a podobnými spolky, které tam pořádají ty svoje kurzy mediální gramotnosti a v kterých velmi jednostranně teda ty naše pohledy na věc právě nazývají dezinformacemi a konspiracemi a podobně. Čili pokusit se o nějaký průnik, vytvořit nějakou protiváhu i na těch základních středních školách. Tak já nemyslím, třeba SOSP neuvažuje, že by taky se obrátil. Vzpomeňme si jenom na ten dopis ministra Balaše, že jo, který nedávno odstoupil, který vyzval všechny ředitele, aby aktivně začali vlastně ve školách ten boj proti dezinformacím a vedli k tomu učitele, že jo, a nějak formovali ty děti prostě v tomhle duchu, jo. Čili my se musíme opravdu o to školství porvat, protože tam se nakonec rozhoduje, to je ten hlavní silový rezort, pokud jde o tu naší budoucnost, že jo. Jo, takže když my přenecháme prostě to školství těm progresivistům, tak o ty děti prostě fakt reálně přijde. Děkuju a pan doktor Veselý poslední připomínka a končím. Jo, jenom teda zareaguju. Nás už pozvali dvě školy. Jo, a ročí nebudu možná říkat, jaký to jsou, když tady tam má sice toho nebojím, jo, ale oni by možná z toho ještě mohli něco mít. Takže tam proběhly nějaké přednášky pro vlastně maturitní ročníky na střední škole. A my, když nás nějaká taková škola pozve, my hrozně rádi přijdeme. Jako to je dobrý směr samozřejmě s tímto směrem a my s tom jako nějak nebráníme, je to boj o tu novou generaci, ano. Děkuju vám příště, děkuju vám všem, že jste přišli. Děkuji panelistům, poprosím všechny panelisty, aby mi do 5 dnů poslali písemně svá diskuzní vystoupení. 5 dnů. Všem vám děkuju, že jste udrželi, že jste tady zůstali až do konce, byli jste vzorní, byli jste potichu, vypnuli jste mobily a velmi si toho cením. A shodli jsme se, že dnes je svoboda slova v ohrožení. Znovu. Potvrdili jste mé úvodní teze a tímto seminářem diskuse nekončí, ať si o tom myslí kdokoliv, cokoliv. Možná se tady něco rodí, jak naznačil pan poslanec Kobza, možná, že zvednu tu hozenou rukavici. Já myslím právě naopak, že začínáme, chystáme další aktivity a akce a ten sborník bude první nejbližší krok. O dalších krocích budete informováni, sledujte naše weby. A vy ostatní, prosím, šiřte dál to, o čem jsme si tady povídali. Podejte zprávu vnějšímu světu. Boj za svobodu slova je bojem za svobodu. Děkuji vám, že jste přišli. Zájemci o objednání sborníku si mohou obsat e-mailovou adresu nebo webové stránky, které vidíte za mnou na tom slajdu. Těším se s vámi brzy na shledanou a přeji vám příjemné odpoledne.